Takže zdar si, já jsem se zrcucl a já si tam u dalšího streamu, dneska jsem společně s tom Casem, čau. Dneska tady budeme hrát a nevím co všechno. Stream bude, nevím do kolika, před 6 musím odejít. Takže tak. Snad někdo přijde. Uvidíme. Za to jo, potom včerejšku se ještě omlouvám jednou. Jdeš Discord na Davidkyho serveru? Čau, Stevie. Čau, zombie. Steriku, jdeš SGčka nebo jak teda? Jsou tam u Acerany? No jo, dvojkový. Kolik lidí? 14. Ok. Tak já se dám ještě jeden fight. Ok, tak já jdu taky ještě jeden fight. Víš co, jdem se jako první rozehrát, to bude dobrý. Aby jsme... Tak já už jsem z poloviny rozehraný. Jako já taky, ale... tak kdyby proti mě nebyl nějaký Koko Gang, vole. Tak jako... Co si budem? A on není? On jako nikdo není tady. Nějak špatnej, že jo, na tom serveru. Oni tady všichni hráči si najdou nějaký místo prostě. Někdo je prostě lepší a někdo je horší. Peer Cross. Kdo to je? Jo, ale Mike Seronův skin, to bude nějaký najťák. Aha, tak není. Já nechci. Hezky, kam já ho hodil do obytrapu. Nice. Hezky. A dost rychle jako. Mě zajímá, jestli se třeba potkáme, víš jak, těch fightů tady. Do píči! Tak já nemám zabil. A ty máš dobrý kill streak, nebo? Celkem jo. Mě třeba... Na. Come on, na. Yes! Už mám to. Dva streak. Prosím, ať nedostanu nikoho dobrýho. A teďka ten doktoris, ne prostě. Chci bude na random zahrát. A já. Doufám, že nedostanu nikoho dobrýho. Ty hraješ buildka, nebo co hraješ? Gepl. Nice! Kam bolí mě ruka už. Jsem doufal, že budeš streamovat. Nice. Menec a zdar in Luris Darec. Takže ty nehraješ finálka, jo? Ne. Kámo... Jestli hraje na Lunaru, tak to jdi do háje s tím Ragem. Hechape, co to je za reach? Hej, kolik máš streak, Steriku?
Teďka budu, mám dva, teďka budu možná mít třetí. No jestli budeš mít třetí, tak jsi třetí už v tabulce, na striky. Už tam budeš. Už tam bude tvůj nick. Dokud jako na Gapli? Jo, dokud tě nikdo neporazí. Použím taky Gapli, jestli. No, týpek, ty vo, týpek hraje hodně dobře. Piče. Tak týpek utíká, dobrý. Nevadí. Nevadí, nevadí. Kámo. No, co je? Yes. Kámo, já ho dropl s půl hápkem. Fuj. Jak to, že mu to nedropne ten armor? A už na těch keplech začíná hrát lepší hráči, už to vidím. No že jo, tak když se teleportuje ten debil. Kámo, já se k němu nedostanu, on se laguje prostě. A prak s ním ta helma, ty vole. Kámo, já už prostě, ne. Někdo nepřijímá Gapli, tak Mitch já jdu zdar, Fit is zdar. Čau. Batujeme samozřejmě na MC je zakanalizáno minimum pojeno, aby se nedostal když tak ban. WTF, ty vole. Ano. Jo, promiň, to jsem ti neřekl třeba. Jsem debil. Zdravím Fity. Kdo tam je ještě, kdo přišel? Kamo, bolí mě z toho ruka a já se dopodívám ty UAC rany. Hej, už startujou. A jestli jde. Ale original ghost. Pojď dárkrát třeba. Still střed. Hele, ber Enchantrasi teda. OK. Já si nebudu kámo kazit odpoledne. Hoblem, vole. Moje tělo. No to, já prostě, to ne, prostě je ignoruj, víš co? Budu, to je jedno. Nebudem si jich všímat, my si vybudujeme lepší komunitu. Tím. Jako když nikomu nebudem nadávat a takovýhle, tak prostě chápeš. Tak jo,
bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. Asi půjdu okolo třetí udělat kafe asi. Jedno. Yeah, Mithius. Ciao. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back. Jo, tady nepadají vůbec ty jablíčka stromu. Jo, to jsem ti neřekl, že jak jsi mi psal, jak jsem, mám, já jsem ti furt neodpověděl, že? To je jedno. Já jsem ještě něco řešil teda. Kámo, jsem napsal bývalce, ne, že bych chtěl vrátit čas to na Velikonoce, ne, a ona mi napsala. Počkej. Já ti přečtu, co jsme se všechno psali, jo? A než jel na streamu, ne? Nebo jo? To je jedno. Ona se stejně už nedívá, podle mě. No tak jo, tak můžeš. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this a... Jo, počkej, to jsem se tě chtěl ještě zeptat ohledně toho videa, jak jsi natočil to nový, jo? No. Ty vozíš oběd na kole. Jo, vole. Kámo, já jsem se mám rozmrdal. Já jsem jel ještě na BMW, ne? Kámo. Prej, babička na mě nějaká, ne? Prej. No, bacha, to nevyklopíš, a já, Prej, já jí píšu. Počkej. Jinak mi kluci řekli, jaký jsem dement. A ona mi napsala, proč? Můžu kol? Ne, jsem pryč, ok. No já jsem jim řekl, co se mezi námi stalo a oni ukážili jí a oni mi řekli, seš koko, takhle si to postrav, však je hezká a já jsem jim řekl, ano je, ona je i hodná a další věci a oni mi řekli, že jsem fakt idiot a já jsem jim na to řekl, že jsem dement a mrzí mě to a kdybych mohl vrátit čas, tak bych to vrátil na Velikonoce. A jaký ty kluci to byly? Co jsi ukázal za fotku? A děkuji. Popravdě já bych čas ani nechtěl vrátit. Hej, nestalo se jí třeba něco jako v rále, chápeš? Že nechce vrátit čas prostě kvůli tomu třeba. Já nevím, že jí třeba někdo umřel, chápeš, jak to myslím? Ne, to takovýho nic nepsala, ale ona má taká šťastný pár, že jo, takže já jsem... Proto. Pro na mě prostě podvedla i mezi tím, no což jako je smutný. To bylo dobrý, jak si ty Egegovi zařizoval Unbanjo. No. A ty. Já budu tvůj Iron Man. Ty vole. Já budu tvůj Iron Man. To jsi řekl reálně. Já vím, že jsem to řekl, já jsem byl úplně mimo čera, jako. A ještě něco jsem řekl? Myslím, že už nic. Já dneska půjdu asi na kolo potom. A když tak můžem dát stream zítra, jestli ti to nebude vadit. Uvidím. Protože já potom jedu, že v sobotu někde. Jasně. Že já už nebudu doma, v srpnu se vracím, ale to budu mít zase narozeniny, takže... Okay.
Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one. Jo, by the way, jsem zjistil jednu věc. Víš, jak je ten Original Ghost? No. Tak já jsem se včera ptal, to Mithiuse, jo. Nebo já nevím, jestli to čtu dobře. Já jsem se ptal, kdo to je, jo. A on řekl, to je tajný, on nechce, aby to nikdo věděl. Že to vědí jen 4 lidi, reálně. Aha. Takže nevím, kde je Original Ghost. Ale je to něko, je to něko altka to mi, to je jako, to jsem zjistil jako první, je to je prostě altka, že jo. Čau vás kope, zdravím tě. Tak ono se to podle mě za chvíli zjistí, kdo to je. Dal mi nápovědy, ale ty mi nepomohly. Bohužel. Mě by třeba zajímalo, kdo to je. Já jsem ho třeba znal, víš, za ten Oregonik. Protože ten týpek, to nebudeš ty vědět, protože on hodně hrá na Kveplay, víš. Jo. A tam ty moc nehráš. Skoro vůbec. No právě. Že na Kveplay je taky ta komunita úplně, nevím jaká. Jinak zdravím Vaškope. Co tam žvejkáš? Skittles. Jo. Je to dobrý. Ano! Šmakuje ti? Jo. Ale jsem god, to jsem si třeba ani nevšiml, že to je jsem god. On hraje ale dobře. Já vím však jo. Já vím, to je furnace, kámo. On to je ten furnace. Vymyslel jsem to já. Bělku, co jsi zase vymyslel? Novou bylinu. Hej, včera na ty teamfighty. Jako na ty, když jste bojovali spolu. No. Jak jsem byl na té brigádě. No. On mi říkal Darkzak, že jste bojovali prostě proti sobě. A byl tam Danidu. Počkej, no, že jste bojovali prostě for fun, že to nebylo nic. No, teď jo, to jedno jo, no. A byl tam Danny Doo, nebo ne? To nevím. To si já jako nepamatuju. Ale možná jo, nevím. Proč? No jen tak. Okay. Protože Jif a Danidu, oni mají ten účet Danidu, že dohromady. Že někdy tam hraje fakt Danny a někdy tam hraje Jif. Jo. Yeah. A jako oba nehrajou špatně, hrajou dobře. Šako. Ale když hraješ za jiný nick, tak je to úplně něco jiného, víš co, že tě nezdají, netargetí tě nikdo nic. Jako true. Je to fakt něco jiného, no. Ale
searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really trying me, ain't no hide and seek, I hide to be my best. Jo, jasně, chci prosím tě, že tam máš Diana víc. Jo, jaký jo. Ok, dobrý. Ale na nich jich pět hodně. Já si za chvilku otevřu okno, protože to je taky vedro, tyjo. To znám. Když prostě hraješ a najednou je vedro, prostě. Počkej. Aspoň trošku. Čau, Bedy. Čau, Bedy. Máš knížky? 42 jako. Moc ne. Ale potřeba bych 5 dia, jestli máš. Já to možná budu mít. Jo, přesně 5. Hezky. Počkej, počkej, já to dostavím. Ne, nedavej sem, ne, to nemá, to nemusí. Dobrý. Čistá. Vedle nás je nějaký barazák. Čumí sem. Jdou sem. Jo, jdou. Oni mají vypítý potky, co? Mají, no. Tak chcípnu. Je to jen hra. TEKO! Do pr... A on mě prostě bude pronásledovat celou hru. Kvůli tomu hoblovi. Zas tak to je někdo. Od něj. Mě to fakt už nebaví. Jo, to je top film, jak jsem, tak ne. Došel Hunger, kámo. Hege, Aguilar, čau. Hege. Ahoj. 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 Čau, zítra. A ona už má... Beto, máš za píkordy, a jo. Už má svůj skin. Díky, Veskope. Bede se ptá, jestli nechce na Discord. Měl jsem kafe ještě. Bede se ptá, jestli nechce na Discord, prej. A nevím, já nechci to. Já nechci rageovat, vole. No, když nás to je víc, tak podle mě potom víc rageuju, protože není klid, že jo? Jasně, no. A jo, tak klidně pojď. Budu se snažit neragovat. Who asked it? You, jod, kamo ten... Kamo, steriku. No? Ten v Who Ask It, oni založili nějakou skupinu. A přidali mě tam, jo. Bej dvě zdravím, Barry. Čus.
Jako zkouším se držet, i když nás každý targetí. Jako... To je zajímavý. Jako s váma hrát, to bude zajímavý. Bude no. My se snažíme prostě vylepšit tu komunitu zpátky. Každopádně, abych možná měl mít do konce týdne klubal na... Víš jaký už to myslím kamer, na Geklotově. Vím no. Já teď nevím, že se tenhle účet budu chávat jako altku, protože tady... Zaskapé, spíš ne, sorry. Co? Já si půjdem s tím Discord. A s kým? Zaskapem. Jestli bude stream večer, tak když tak večer. Víš se, Riku? No. Má furt někdo targetí, protože vy o tvojí účet, ne? Ještě jednou. Tebe furt targetí lidi, protože vy o co máš za účet, ne? Jo. Chceš altku? A jsem když jako hodnej ti dát jednu altku. Jako hodila by se. On není na něj enchanting zatím ještě. To natěžíš když tak, to natěžíš úplně. Většinou hráš s tom kejsem a ten má enchant, takže... Ne, tak já si dám taky jiný účet. By to nebylo... Ne, ale hodilo by se to, že outka. Však právě, protože ty si třeba... No, ty si zrovna nejseš na Lunaru, takže to je zabdý. Ale většinou, když jsi třeba na Lunaru, tak tam máš takový ten mod, co prostě ukazuje... Co ukazuje, že to neukazuje Nick Hyder nebo nějak tak. Jo, chvíme. Aby se to ukázalo Nick, tak to ukáže Juže. To je dobrý na zanechání účet altky, že? Oši nevíte, kdo je ten v úvazky, tyu? Nevím, ale jedno přišel na stream, psal si, že se může s váma tým fightit. No já o těch teamfightech mi ani nemluvila. To strašná sračka, to nebyly teamfighty, to byly random zápasy, ty vole. No asi. No právě. Teamfight... Když se lidi naučí, co jsou teamfighty, tak fakt můžou být teamfighty, jakoby. Kamo, však teamfighty jsou prostě o tom, že tam jsou lepší hráči proti lepším. Jakože jsou vyrovnaný. A ne, že tyjo... My proti kámo prostě skoro nejlepším hráčům. Chápeš? Jako... Na finálka. Na potky jsme dali docela. Až to druhý kolo. Rád by si proti ním zahrál potky. Ty umíš potky, Betty. Jsem asi včera do 4 na včera potky, kámo. Já jsem hrál potky, že jo? Asi rok. Potky jsou v pohodě. Jsou mega v pohodě, to je to hlavně docela chill pro tu hasečku. Já jsem potky hrál 2.15 do 2.19, protože jsem nevěděl, co mám hrát, jo. Já jsem nevěděl, že jsou nějaký finálka takový. Prostě jsem koukal na Dareose a on hrál jenom potky, že jo. Takže tak. Já jsem taky právě koukal na Dareose a hrál jsem tady nějak 2.18 až 2.20 potky. Jo, tady, kamo, to bude zajímavý mid tohle. Jestli je tohle mid z Teriku, tak to bude zajímavý. Je to moje? Co jako jo, no. Jako... Jako hodně zajímavý mid. Máš kytavku, nebo co máš? Jo. Zadržte. Třeba pomáhá, když... No to taky, ale mě třeba pomáhá, když máš kytavku. Na chvilku zadržet dech a úplně jako přesně na to myslel, prostě jak kdybys nevěděl to, že prostě škytovku. Prostě sama vypadá, jak má na to přesně myslel. Betty. No. Viděl jsi to Joinovo video? Viděl. Čau Pevoxy. Lol, kámo, Pevox. Čau Pevoxy. Jak... Tam byl dobrý fight na týho, že ty vole. Kamo, jak zabil toho, doktorise. Přitom jo, to byl dív. Však jo, přitom to byl dív. To bylo dobrý. Ty jo. Vytrpl ne tam.
A ten Kubis. Pokud ho... Kubis platí mi počítač. Pokud ho zabiješ, dám ti počítač. To je přes nějaký ten Nick Hyder, no něco takovýho, ne? Jo. A Jane umí to a ne. A jak se to jmenuje? Vytrpět? Ne kódovat, programovat. Jo. Docela dost. Teď tam prostě to jenom že div oficiál a jak mu to vyhledal ten doktor, ten chat. To bylo dobrý. Hop. To si říkal, že to bylo nějaký fake, protože doktory se teď jmenuje jinak než takhle. Tak jmenoval dřív ještě. On se jmenuje doktor, ne? Nebo DX něco. Se jmenuje doktor? Natale Buklicová, čau. Zdravím tě na streamu. A já jsem spod ruky v Keniu, o tom nevím, bo. Tak to je taky dobrý. Ale Pevox. Čau Pevox. Já ne na streamu. Tamhle, já ho vidím. Počkej, je pravý nebo ne? Je pravý. Jo, je. Jak tam kysli? Skywarsky už se ani nedají hrát, tam je co hrát tryharder prostě. Já si tam jako... Tak proto hrát... jako na Hypixel jedině hrát Skywarsy nebo nevím. No. Proto hrál u HCčka s taháčem. Dobrý no. Hačem, který ti mimochodem furt musí dávat lapis. No tak já na lapis jsem totální lama, tyjo. No, jsi že na všechno lama. A sorry, to byla urážka. To byl jenom drobný kompliment. Jasně. Ne? Sebe to už musí být kompliment, ne? Však jo. No, to si, tvrdý. Kámo, to si děláš srandu, já se jdu zakopat až teďka. Koko? Tak to je hezký. Tak to je pohoda. Jinak Serku, ty jsi něco říkal včera o tom, že ti nejde streamovat, nebo jsi takový, že to zabanoval. No. A co to píše? Živé vysílání není k dispozici. Jak jsi tam máš něco špatně zaplýho třeba? To je píčovina. To, no není. Počkej, zapínáš to úplně stejně, jak tady na tomhle kanále. No mě to nejde zapnout, mě to nejde prostě. Jo. Nemůže to být třeba OBSkem. Ne kámo. Jak nechce povolit OBS. Kámo, však já streamu úplně v pohodě přestají to. Přestají ten kanál. Jsi? Ne, prostě kámo, jako můžu to potom zkusit, ale to prostě nepůjde. Je to fakt divný, když jak se můžeš zkusit napsat na ten, na YouTube support. To je fakt super, kámo, já mám jít prostě na dovolenou a budu nemocnej, tyhle. Kámo, já jsem se na to vyjebal. Já jsem teď přišel z dovolený a reálně mám poslední týden, co je, tak místo toho, aby šel prostě tam, na učňák, já prostě pojedu na dovolenou, chápeš? Z další more. Já jsem se na to vyjebal. Nikam nepojedu. Kámo, proč se mi tam stream celkem laguje, to je trošku háje. Ne, jako trošku se zřeká, no. Tupíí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  Čím by to mohlo být, Sterik má dobrý komp, vole. Wi-Fi no, asi. Možná ti to nedává paint, no. I Steriku, budeš mě teďka muset hodně potahat ve věcích, protože já nemám nic. Jo. No, já taky kamo, ale... Hej, a teďka už je to lepší, nebo? Kladám ti, tam máš 20 sekund delay. Pomeraň za 5 korun, na. To je hodně levný pomeraň, když si to vemeš, jak ty ceny stouply. To je jako trůno, u mě stojí třeba kilo pomerančů 50 korun. To ti jebe. Na. U mě stojí chleba, kámo. Půlka chleba stojí 70 korun. Tyve. Žeš někde v Rusku, ne, tyjo. Tam máš jedno drahý. Tam to mají levný právě!
Kámo, a já už to vidím. Teď Rusku, kámo, tam mají celý chleba za 5 korun. A oni tam nemají koruny, oni tam mají něco jiného. Oni tam mají to na, až se jmenuje. Tam... Kámo, a jak to mám vyřešit, aby se mi to nemikrolagovalo? To nevím. Ale kterého? Když ti to včera jelo v pohodě, tak to není kompem, to bude vyfinu. Nemůže to být třeba úložištěm, že nemáš 10 úložiště? To kompem to není. Ale ne jako kompem, jakože nemáš třeba dostatek úložiště. To je pravda, to jako může být. Tak to... Jsi třeba taky skoro celý úložiště. Reálně mě se ten stream lagoval, kámo. Já jsem reálně, mi to je úplně v pohodě hrát takhle. A prostě na tom streamu se to sekalo. Jako mám to trošku červený, no. No. Promazat. Jaký složky, který fakt nepotřebuješ. Ještě nejlepším si hodit do toho barku. To už je takový to radikální řešení. To je kámo, to je debilní, já jsem si dal notebook do továrka. Reálně jsem si uložil ty soubory, pak jsem si je chtěl přetáhnout a nešlo to, vole. Já se proto radši přetáhnu do mobilu, že se mají napojit USBčko, tam se do mobilu a v mobile se to vytáhnu. A já jsem tam měl všechno, kámo, všechny peky, chápe, všechno. Já se jako reálně peky neuložím. Protože... Já si spíš ukládám klipy, když jsem obytrapl někoho a takový věci. Důležitější, kámo. Já si spíš ukládám replaye. Kámo, a teďka, když jsem... V Rusku mají rubly. Nevím, no. Ale tak teďka by to mohlo možná být lepší, teďka mám jenom za play. Minecraft, Google, Discord a MCčko, takže... Písničky. Co? Písničky nemáš, jo. Ne. Písničky do pozadí jsou, no jako, když jsi solo, tak se písničky do pozadí hodila, když vás byla víc, tak to je takový, že... No právě. Slyšíš písničku a slyšíš dalších 15 lidí. Však jo. Ale potřeba bych vart hysteriku. Nebo bude muset asi někoho přepadnout, hele. Já to vidím, že uděláme komando. Jo. Že jo. Kámo, furt tam jsou ty mikrolagy, wow, to je pen na hovnu, kámo. Hej, tak... Proč máš ping? Já nevím. Hej, steriku, tak potom zkus restarta komp celkově. 22 mám ping. 22, to je špatný, já mám 11, že? Hej, tak... Kámo, co když steriku má třeba aktualizace v kompu? Neaktualizovaný komp. Chápeš, to může být tím? To mi... To mi vždycky laguje tak neskutečně hru, tyhle. Mě to tak dropuje na 400 FPS, no. Ne, a však tyvo, které nic nejede na Wi-Finu, jako mám jenom za play chat a to je všechno. Ale aktualizace třeba, aktualizace softwaru a takhle. No ale však jsem to aktualizoval všechno, před třeba dnama. To může být další. Ona tam může být další, no. Aktualizace jsou fakt jako jednou za měsíc, ale jich třeba 10 po sobě. Já bych ti doporučil potom se podívat do nastavení. Myslím, že to tam je soukromí a tam je něco aktualizace nebo něco takového. Počkej, anebo já dám F5 a možná to bude lepší. Dojde F5, no. Kámo, já mám prostě 19 dia, kámo, tahle hra. Mám 23 dia, chápeš? Tahle hra. Ne, prostě furt, kámo. Hej, hysteriku taháš, budeš mi muset dát všechno. Hysteriku, tak se na to teď vykašle a pojď, že to když tak nějak zkusil to řešit. Hysteriku, budeš mi muset dát všechno. Všechno, včetně života. Ale jestli máš aspoň 6 dia navíc. To nemám, já nemám ani pro sebe full. Tak to je fakt dobrý, kámo. Let's go, kámo, přesně na mého prvnice. Já branch minu prostě. A 10 sekund? To si děláš srandu. Kámo, já reálně nebudu mít věci vůbec. O, kámo, si stěžujte, já mám enchanting. No a tady tě můžu dát to jeden dia, nebo 3. Jo, tak 3 jestli to. Kámo, děláš si srandu už.
No, co jde na zhráči. No, jdeme rushnout steriku. Já to nebudu riskovat, jdeme rushnout. Ano, on má ten cápak můj nemá 4 knížky. Má. No. Takže já nemůžu, já mám 45 levů a já nemůžu enchantit. Bedy, co to máš za teammate? Jako Varezáka! Kámo, šedou, more. Já zase jdu rushovat. Hej, utíkej. Steriku, jdem utíkat, dělej. TP boxu. Jdem pryč. On nezabil vás pevou, nebo si máš kámoš, no. Jestli nás půjdeš rushnout, kámo. No, je to v pr... Dostaneš plákanec. V tom case je... Čítě. A pevoxy. Hej, pevoxy, nech k nás bejt, prosím. Wow, kámo, pevoxy do mě, tyjo. Já nebudu rage a pevoxy, mě to nezajímá. Já mu to líbil. Kámo, to taky nesnažím třeba ty hráče. Který prostě vidějí streamera, nechtěl ho zabít, tak mu ho zabijou jenom týmy. Hej, pevoxy, nech toho. Je to... No, kámo, super. Já se fakt dneska nezahraju, kámo, mě to nebaví. To fakt nebaví. Chápeš, kámo. Ach jo, ty. Dej po tobě, Steriku. Steriku, prostě nebej tu bordru, kámo. Si prosím u bordru. Nevím. Nebaví, ty vole. To není jenom bordrem. No je to border, ale zdrhl úplně v pohodě a mě vypít ty potky. A mě tam namáčkal na border, ty vole. A. Já mám hodně, já mám 44 levelů, že prosím, nehrajit. Když bych chtěl jít hlapnout v Sereku, že já prostě nemůžu najít jednu lapis. Hej, ale chápeš, on mě targetí. Target divu a skit, no. Super. Tě zajebu. Zabij ho. Nice, pěkně starik. Aha, aha, hu a skit. Aspoň, že tak. Já jsem myslel, že já jsem jiná enchantovaný, když už. Není. Kámo, hoši, jednak, víte ty slup z UHCčka? Cože? Na slup, jak se UHCčka, ne? No, tak co s nima? Ty jsou úplně troška, morálně, ono je tam všechno dobrý, jenže prostě ono to buguje do bloku, ještě víc než SGčka. Aha, hoši, víte, kdo byl včera ten Snickers? No. To byl Danny Du. Takže Danny Du byl Jir. Mhm, jo. A oni na to hráli a ten Snickers hrál teda líp jak Jif. Jako to je, že Danny Du. Dan Du je o trošku lepší jak Jif, podle mě. Kámo. Ty to má? Hmm. Prvně spek, já bych potřeboval najít jedno Silatis. Silatis. Nechci 50 levelů, ale chci Silatis. Enchantovat. Nikdo není lapis, kámo. Kámo, chápeš, mě nic nechce padnout na ty boty. No, kámo, chápeš, já jsem ještě nezačal ani enchantovat. No, prostě ta SG komunita je taky to hrozně toxic. No, toxic je. Tady týpka zabijou, jo. To má. No. Přišně prosím speknu a řeknu mi, kde je nejbližší lapis. Lapis, jo, počkej. Je Pixie Pret? Jo, aha, je. Tady je Javix. Jsou tu, no. Ty dvě hlásky, to oni volají v té skupině. Ale já, počkej, já tu skupinu lívnu. To nič mají nikam pro lapis. Všechno co chci, já jenom... No lapis! Počkej, yes! On mi volá ten Alkon.
Tak ho přidej sem. Jo, přidám. Čekaj, já livnu tuhle skupinu. Kámo, no tak to bude zajímavý tohle z toho zahrát ještě. Tam to rovně. Alkun. Jak jsi na tom s Enchantem Asteriku? Skoro full precision 4. Čau Alkuna. Bude zajímavý tohle z toho zahrát ještě. Máš dar. Počkej, daj, jedek si ro, počkej. Není tak sero. Jo, přijdeme. Ne? Ne, nepřidávej ho. Už nás to je moc. Ona chce. Ne? Ne. A kdo ho přidal teď? Nikdo ho nepřidal, nebo co? Jaký ze přidal? No, jsem tady, jsem go, to je fakt... To je dobrý, no. Chápeš, já mu nic neberu, já ho hitnu se sharpne 4 a víš co? Ani půl HPčka nesundám. A pěknou horu tam máte. Ej, Xiro. Xiro. Ty chceš něco řešit nebo? Proč tu seš? Budeš hrát. Chcem s vámi hrát, no. Jo, tak pojď. A tak uděláme něco, ať mluví každý jako ten, kdo bude mluvit, ať mluví sám, že jo? Ať se nepřekřikujem. Kámo, nech mě bejt. Ten taky targetí podle mě. Jo no. Jsem god. Ale chápeš, to je zase prostě SGčka hity. Pozor. Teď tě hitne na SGčkách. Bum. Mě prostě rašli kámo ze začátku. Mě to nebaví. Ne, nestřej po mě. Jo, děkuju. Ej hoši, jdu udělat takovou věc, jdu se na kafe. Asika. To děláš pořád, vole. Pošli tě partinu. Kdo nemá založený? No, no, no. Na SD. Tam dvěř nic není. Teď mi nemá význam. To pak pošlu, já mám řek. To zde na těch dvěkových, že jo? Ale tam nemůžu. No, tak jsou tam, je tam veľa aren. Oši, já jsem se... Daj, jdu, čau. Čau, Matonosy. Já jsem se Stericem, takže... Tak no. Ale vyplatí se... Usko na SGčka. Třeba někdo napíši do čito, že to má. Jako EVIPčko možná, ale... Legend ne. Já mám EVIPčko, ale plusko... Jako plusko... Ani... Jako ani plusko. Plusko ti nic nedá, jen máš prostě... Před nickem plus. Ne, dává ti hodně výhod. Dává ti třeba, myslím... Myslím 10 nebo 8, nebo 10, nevím, 12, 10 lidí v party a něco takového. Myslíte hra teraz, alebo? Jo, jasno. Skoukám právě, second to si tam frčí, Stérek si tady něco opravuje. Tak kámo, jako mě kdyby nepopravili na začátku, my jsme nebyli ani enchant a byli jsme u Pevoxe, že jo? Takže on nás tam mačknul. On nás tam mačknul. No, čau, čau, Beolku. On nás namáčknu na border, že jo? A... Nevyplatí plus jena. Co to je jena, WTF? Nevím, co je jena. On asi myslí jakože... Cena, víš? Je napsat. Jo. Yeah. Ti to nevyplatí prostě od cenu asi. To ne, no. Ale Egy, je třeba pluska má. Má IG, můžu jít po téhle, s váma, no můžeš s náma jít arénu, no, ale... Co tady čtyrkový... Nejnovší. On je na streamu ten Danidu. Já nevím. Čtyrkové jsou tu, no. Mohli by jsme. Ty Gogo, co to je za knop, co to je za punch. Které jděte? Riku, pojď. Oni hrajou ještě, počkej, já to rozpěknu. Tam máte všem to mikrofonu. Já si taky kupuju, co hraju. Kámo, já si mu nebudu nic brát, tak kámo na to... Chápeš? No, konečně. Meč. No, zase Pixi prd, že jo. Ty seš takový Elko. Meč. A bereš mu? No beru, ale tak mě dojdou gaply. Já nevím, co mám dělat. Já můžu vykrát. Hej, nejsou tady někde stromy. Jo, to... Oh, to je lesík.
potřeba. Aha, Pevox tu je. Pozor, Paster. Dan, ale nesmíme se furt překřikovat. Dany, jdu to, že pozdravuje Tom Casey. Jo, zdravím, Danny. No, jasný, a proč nejdete po... Mami... Hej, to jsou, kámo, ne, fakt. Hej, tak pokud jdete po tom godu, vy, nebo já nevím. Já to nechápu. No, že jo. To je fakt super. Fakt super. Kámo, a nemusíte kopírovat sem goda. Že hrajete s lukama. Bro, ten Danny Dů, on je Slovák, jo. Hoši, ale jako překřikujeme se všichni. To je prostě na prd. No právě. Kámo, já jsem řekl, maximálně 3-4 lidi, ale ne prostě, kámo, když nás chce hrát víc, tak to je potom háj, že jo. Prostě nemůžeme volat všichni. Můžeme, ale budeme držet hubu všichni, no. Tak já jsem například celou dobu ticho. Budeme mluvit, jen tak nemluvte. No kámo, tak to je, já nevím, co tady vymyslím, že jo. Nemám prud, nemám nic. Hodin náročný. To je sam god, já po něm nejdu, protože... Kámo, oni... Pojď! Oni zabijou toho Outright Guy. Jo? Asi jo. No dívej, jak to otočí proti mě. Čum, a jsem god. Pojď, dozad. On odletěl, kámo. Oni mají všichni luky, kámo, oni tě budou bouspamovat. No. Ne, tak to ne, to jsme se nedomluvili. Třetí hru si taky udělám luk. Jo, tak to ne, kámo, to prostě se nedá hrát jako s lukem. Já si udělám luk s punchem a půl jedničkovi asi. Já si udělám power 5 na luku. To streamuješ? A co tak streamuje? On může. Ne, asi. Tak vidíš nebo co, pixy prde. Potom keď dojdete na 6v6. Kámo. Tak teďka jsem malo chcípl. No mám, ale dojdou, že jo, za chvíli. No, oni mají depa. Kamo, podle mě vyhraje Javix a tyhle jich tým, protože ty jo, jsou ve dvou. Tak co, Pixy prde, jdeš, nebo co jako? Pixy máš na pětku, tak bacha. A já jsem spadl do toho jezera, nebo co to tady je? Hej, Steriku, ten Outright Guy napsal odpad. Oh. Kdo je odpad? Oni dva prý. Dobře. Javix. Když se tak makám voxel, ale víte, pokud budeme ty šestkově, tak budeme full a můžeme tady vyhrát. No to jo, no. No jo, ale my ještě hrajeme. A tady takovýho času ještě máte. Chápeš, já nemám prostě šanci. Ještě když bou spamujou. Když tak jim to líbí. Bacha. Někdo posem Godovi. Hej, pomoc mu. Pomoc tomu Godovi. Pomoc Godovi. Já nemám gaply, já chci jít 1v1, ale já nechci týmovat. Oni nepůjdou 1v1. Oni jsou takový, víš. Tak to je dobrý, no. Člověk když zastřelí lukem. Vidím jak brofu u sebe, kámo. No asi. Ale to bych si pravdu vybereš. A jdu do tebe prostě, kámo. I Javik se vybere. Super. Dělej, otupej to, nice. Hezky, hezky, to mají kill. Pěkně. Mám to poslat nebo jak půjdem teda? No to je, že pozdravím Tomky, jo, to už jsem četl, Dany, jdu. No a šestkovi, potě, už tu je god. Potě toto. Kam? Jaký se pomohlo? Ale co jsem měl jako dělat, že jo? To prostě nešlo. Ještě jsem dělal kafe, kámo. A jsme tady všichni. Terry. Ano.
Pošli nám Bartini a poďme iný tým. Ja to pošlu. Neky, neky. Už znam tady. Jo. Čím je to? O, ty si ten Colhos? Vy si tam všetci, jo? Čeká to všetko. Okej, si kdo ještě chce do party? To nemá šance, když nás je 6, vole. Terika pošli Alkona a tak ďalej. Má Alkon, ne? Má Erika. Aha. Egi Egová. Terika aj, pošli party aj Egi. Egi Egový. Ale ona chce hrať s tým. Jenom s Outrageem. Teriku? No. Pojď Dark Blue tým. Jo. Ještě jsme měli lepší tým předtím. Mám nějaký mimo dneska. Tomkej si prostě vždycky musí udělat kafe v tu nejméně vhodnou dobu. My jsme měli lepší tým předtím. Grám bez Tom Case oči. Tak to tady musíme potáhat 4, no. Počkej, co tu je všetko? Sterit. Jsem Gojo. A já. A nějaký Varezák do. Hej, Egeegová a Outrage to lívli od tých. A Pixiper to taky lívo. Mne sa zdá, že Egiegová chcela ísť s nami, lebo na mňa klikala. Bolo to podivné. Si jenom zdravila. No asi. Budu s vámi, som spamka 28. No do kolu ne, ale jako takhle v aréne môžeš s náma hrát. V kolu nás už až moc. Tak mi tady to. Já mám bude Tom Case super vyrageovaný, co myslím. Tak jako nemá si furt chodit pro kafe. On bude teprve 17 a denně pije 16 kafí, ty vole. Ten pek má pěknou noc, kámo. To co máme. Můžu party? Já nejsem líder. Jaký máme? Vlaskop. Pokud se ale koho máme, jako mají ten sem kot a tak. Jinak se Riku taky bych mohl přijmout tu party. Ale pustu nikoho, kdo mi bude říkat kordy, jako. Tomky zase. Kaveš. A bude prostě někoho, kdo nám bude dát kordy, chápeš, jakože na sem go dá, aby jsme mohli targetnout. Ček, pravda, jsem Tomkys. Kámo, proč jsem v prcu s někým jiným? No proč, si furt musíš dělat kafe, kámo? Ne, my jsme byli všichni v týmu a ty jsme změnili. No. Já nevím, co se tady děje, ale prostě jsme všichni to, ty máš mute? Já nemám mute. Nebo... Myslím, že aha. Všichni v týmu, kromě tebe. Aha, tak prej mám mute, no. Máš mute, jo? Jo. Co máš mute? Za reklam. A tak já jsem tady v týmu, aha. No, no dobře, že jsme nedostali, počúvaj ten ban za fejkový tým. No ale my jsme ten ani cross tým neuskutečnili, takže nemají důkaz, víš co? Víš to no. Hej, takže já jdu proti vám, mi chci říct, jo? No. Bo se můžeš zabít a dávat kordy. Nebudu se zabít. Díky Kolzy, nebo Bede spíš. Tak moc mě zabije tady, že můžu být u borderu. Kámo, moc. Nebo víš co, já budu enchat tě před portem, hotovo. Kámo, to je... Kámo, oši, to je OP tým, ty modrý. Jak je Pevox, jsem god. No tam je. Pevox, jsem god, my... Krolex. No a jo. To Krolexu, když jsem fightil, už bylo půl HP. Hej, Dostechno, nebo jak se jmenuje. Hej, ale ten Pogo, on není silný ten Pogo, on je slabý celkom. Je, no, ale jako...
Jestli budou mít zrovna oni ten bugly meče, tak máme proletý, že jo? Ale tak to je ten, ten účet, čo dal pogon někomu, že jo? Nevím o tom. Cože? Lebo on predával účet, či dával někomu. Aha, takže on už nehraje Minecraft, nebo? No však už asi rok, dva. No. Jsem ho neviděl docela dlouho hrát. On je pravý pogon, že jo? No veď preto hovorím, že je slabý. Lebo ten normálny, on bol celkom dosť dobrý. Aha, ja som ho ani neznal, ja som ho poznal až teď ten nick. Hey, hoši, dúfam, že si nás potkáte, že nás budete targetiť, tohle. Koho, tebe, my sme... Když vás potkáme, tak vás zabijeme, že jo? No to ne je pravda. Tebe takhle, zabijeme tví teammatey. No tak mě nechte, ale. Pojďme. Nějak nenápadně. Když se řekneš, že streamu, tak to bude fakt nenápadné. 100% nenápadné. Jo, já nechci další pevno, díky. Děkuju. Kámo, kámo, když já jsem dostal permu, tak kámo, to byl fakt hnusný pohled. Jo, jako já jsem o ní naštěstí věděl. Že mi to neuznali. To je problém na tom. Pohodě, můj kamarád už má 2 roky permu a furt mu ještě neuznali Unban. Riverovi, že jo? Mhm, však jo. On začal hrát HCFka. Ty týpek. To je dead, kamo. Co je dead? HCFka. No, jako umírají, no. Stejně jako SGčka, takže... Jako. Taka, Kasper, že... To bylo několikrát už taková krize na SGčkách. Takže na zimu nebo na podzim se to vrátí. Jo. Oni tu přidají kadejaké hovadiny zas. No. Já ne, možná kdyby se přidali ty města, tak by to možná zvedlo něco. Ako ale... not gonna lie, ale jakože hovorili, že tie randomky tu budou tak jako tie města, že jich potom odstraní a teraz vidíš, ty vole. Kola jsou tady už randomky, nemám pocit. Prostě randomy, kamo, kdo to hraje reálně? Nikdo. Tady, ale taky byly, ale dobu kámo. Koho to baví prostě furt jenom. Random prostě ťažíš random věci, to je o ničom. Jako se zjistil, to bylo dobrý, jo, ale... To je prostě jenom o lakosti, jako co vytěžíš, co nevytěžíš a takhle, že jo. Ta oni se tam přepsali, to nemá být limitovaný mod, ale vajtěj mod. A koho vůbec mám nějakýho mimoň SK? Sponka. Baško. Sponka, chápeš? Prostě Sponka do vlasu. No, máme kečupa a hoštici, vole. Gorily. Ty se koukni. Hoštici a omel. Počkej, co že já. Hoštici. Řekaj takovou. Kurva, kurva. Beri, kurva se neříká, kurva se platí. Kámo, co? Zembici z mě zabijí. Kámo, co to je za nick, kámo, no, horščicová omáčka. Co je za nick, kečuk 01. Ne, kámo, Betty bude říkat kordy, ne. Ne. Kde to je? Kdo říkne kordy? Víte, že tam máte Enluryho a Davidosa? Jo, to bych chtěl sundat jako první hoši, nechci říkat ten nic. Ten je na 300 minus 500. Teďka to ještě neříkej. Čekit, nechci enchantovat. Ej, říkaj, jestli bude enchantovat před portem God. Jo, jasně, já se musím najíst. Asi jde enchantovat, nebo kraftí si věci. To. Kámo, já nemám dostatečně knížek. Ano, dostatečně jde já. Hej, jestli nebude mít můj tým prostě dvě dia, tak já už nevím. Já má vycraftěný full dia. A když tak to vidím ty nechy, tak jsem myslím, že ne. Budu mít tam jeden. Jako co? Kámo. Můžu tím budu proto diamanty. Co jo, jako sebe budu mít? Jo, jako myslíš můj tým, jo? Jo. Ty jo, tak ty... Ach jo. No možná Vaško bude mít pro mě, ten je v pohodě. To znám aspoň ze streamu. To vypadá, že jsem god enchanted. Hej Vaško, budeš mít když tak dia, jo? Navíc, jestli bys mi dal. O. Tak to je kámo fakt super. To bude enchanted, je to bude krásný. Ono, když nikdo neenchantí.
To zatím od nich nikdo neenchantí. Jako fakt. Co? Nikdo. Kámo, jak to? Ale ono to je dobře jako. Hodně se divím, oni asi nemají knížky. A já mám taky problém s knížkama. Slapy jsem ze všem. Furt to dvě minuty, ale proto nám všeho moc. Počkej, co že je tak málo? Všeho moc, jako. Tak já jsem ztratil hodně času, že tím, že jsem si dělal skurvený kafe. Přibal koci. Tak já nemůžu za to, že bydlím v baráku a musím se běhnout dolů do kuchyně. Tak kámo, bydlíš na ulici, že jo? Oni jsou bytovky, víš. Já jdu enchantit. Vím, no. No a tam máš kuchyni hned, jakože nemusíš nikam chodit, víš. Mám třeba kuchyni hned na stole. Takhle to mám já. Cože? Kuchyni na stole, bráko. Tyjo, to máš dobrý, no. Ty vole, to mám věci jak hovado. Jako oni fakt ještě nikdo neenchantí, oši. Kámo, víš co je výhoda? Hej, alkohol enchanti. Hej hoši, hoši víte co je výhoda hrát v kuchyni. Hoši, já mám tak dobrý. Máte jídlo. Já mám fustery. Hezky. No hej, alkohol, nechceš mi to říct? Nich ještě nikdo nezačal enchantovat. Really? Kámo, oni to nestihnou. Máte tě enchant, tak co? Po jsem good spell do lávy, ale on těžil. Pojďme. Plus, taky neenchantí. Vox, taky neenchantí. Krolex. Nevím, už někde je teď. Taky neenchantí. Málo. Zdechno, taky ne. Yes, fuck. Co, nejsou enchantlí. Pojď. Hezky. Pojď, Alkone. Tyku, nemáš maskat. Kde mají ty pak to? Tu základnu jejich. Až jsem mohl targetnout brutálně. Šarpme z pětku. Yes. Vy chcete jí targetnout, jo? Oni budou hodně rychle enchantli, protože oni už mají nakoupené knihovny a mají vykraftěný. Počúvajte, zoberte mi tak to enchant, prosím. Alkone, vem ho, já nejsem u něho. No. No. Komu tam řvala mamka? Kámo, sharpness 5. Sharpness 5 mám full protection 4. Oši 6 dia. Plus 2. Paško P6 dia, prosím. Dia. Čistá minus 600. Počkej, hezky. Počkej, já se musím vycraftit ještě plut. Víš, kde jsou nebo ne? To, Alkone, kde je Alkon? Jo tady, jdem. Jeli, enchantíme. Jdem, pojď. Veď mě, já nemám kordy. Já mám 300 minus 600. Enchant potřebujem. Haló. Potřebujem enchant. Haló. Počkej, oni ti pak hodí. No, ale to já mám akože ísť za nimi teraz, hej. No, však jo, klidne. Taká náhodou, kámo. No, klidne, choď si skapať, choď. To sa mrtvej. No, tak ďakujem teda, no, za enchant. Stačí spolku mapu. To už budú na enchantovaný. To je skoro všetni enchantli. No, tak GG. Ej, sníš to hoši. Pohoda. To oni jsou všichni enchantlí, co mu tak dlouho trvá. To dáme. To oni jsou fakt už všichni enchantlí. Ej, ale oni nemůžou mít dobrý enchanty. Jako, že tak rychle naenchantovali, to byl mi nějaký. Tak kámo, vy se od nich ještě 400 bloků. Tak to ten enchant. Haló? To jsou špatný. No, super. Tady furt něco lítá, tyjo, za hmyz. Tak jak hovado. Hovado. Kde, kudy? Hele, už jí potřebuji breving. Breving. Haló. Něco enchantlíka. Breving. Alkon.
Brevink. Dík. Preč už. Alko Kapu. Ne. BTV nebyl náhodou Perus na streamu, by mohl uslyšet, že mám bedy Dekord, ale OK, no jako, je to možný. Nemlaskej XD. A už nemlaskám, sorry. Mají, hele, mají depa a jde Mithus a jsem bud na... Na tom místě? Pomoc. Tak Siro. On vám, no ty vole, tak já tu za vámi chodím jak dement cez hory do Lidoriky a jeden blbý z vás mi prostě nevětě dať enchant do Riky. Chudák Siro, kámo. Rono, tak... On se nezasloužil, on se nezasloužil za tu. Ale já jsem říkal Alkonovi, ať ho veme, že u něho nejsem. Mám, ale okej. Okay. No máš ho ty vole, já se tebou chodím už asi 5 minut do Riky. No, tady ho máš. No. Dobra, neriešim. Pojďme do Alkona. Hej kámo, kde mám tým, tady je prostě... Alkona, kam jdeš? Jdeš vola? Už tady budu mít za chvilku. Tady budeš, kam jdeš? Tam, kde je na 0-0? Ty vogo, já si zapnu kordy a jsem tam hnedka, kámo. No, ty jdeš úplně blbě, vole. Morálně, však ty jdeš na plus 500, ne minus 500. Jsem blbě? Jo, jdeš blbě. Jdeš na plus 500. To je vůl. Tak a mi to si ukazuje, blbě, no. Kde je na 0-0, hoši? Jsem good? Už mám vypít, já pošli mě, až se dojde za chvilku, že jo. Jak ti můžu dojít pošli? Jsem good je na minus... Na 3 minuty, už jen. Ale jsem good je solo, hoši. Aha. A kde je? Minus 200, 50. Jo, tak to... Musíme se oddělit, chápeš? On bude někde u mě, kámo, tady. Jde na 0-0. Tak já jsem na 0-0. Tak to je hry. Zdravej. Tady jsou růžový. Jdeš do nich? Jo, dám. Růžový? To jsem já? Hej! Jsme se nedohodli, borci. A tam nejsi, Toma. Já se trošku oddělíme tady. Vaskope! Dobro. Vasko, pojedem na ně, pojď. Kamaráde, nechoď tam sám, počkej. Mám rot, pojdem. Dobrý. Hodička. Jste na šatnu zpětku. Jo, no. Hej, to je můj tým, vy mi ničte tým, hoši. Omel, oni už zničili tvůj tým. Tak jsme dva, no, tak to je dobrý. Já už jdem za vámi, ale mám, že 7 geplou. Když jsem... Vaško, pojďme prý god. Envelku. No, tady máš sharp na čtyřku. Nemám irony, nemám nic. A mám, vycraftím. Kámo. Mám jen zbrašný. Tady za tebou. Tarek. Toma, pojď Toma. Dostává čtyřávka. Polož tu kovadlinu. Čápka Toma, čápka. Dostávaj jí oba, pojď. No star. Dělej, pojď. Čápka, pojď. Skupy má dvě hlapka, pojď. Jdem. Oni zabijou sem God a Mithuse. Já vím, že profesionální target, no. No on musí si dát gapu, to má gapu. Tam on má... Gapli? On má prostě pojebaný luk, kámo. A taky mám luk. Máte goldy takto? Kámo, však bodovat se hrať. Jo, mám, na. Ne, já potřebuji gapli. Gapli potřebujem aj. Kámo, já si myslím, že jsem gaplou. On nehraje buildka. God. A já první si, že má lumu u sebe. Hrvku, easy. Kámo. Mám nejlepší věci na světě. Je lepší. Fakt mám půjč rešer 5, kámo. Že nemám... Ne, tak nějaký horolež, kámo. Kdo zabil... Enduri, ale ten... Aha, Kdo zabil Vaškopa, halo? Good, a bacha, oni jsou všichni, Pebox a takhle, jsou tam všichni u sebe. Tak to je píči. Tak to nedáme. Kámo, to je v řiti prostě. Kdyby Vaško nechci, já nevím na koho. Měli zabít, dokud byli od sebe, oni jsou tyšní u sebe. Oni jsou na medu? Oni jsou na medu a jsou u sebe všichni. Jsou na medu, no. Tady tým. Osm vartů, potřebuju. Esteriku, ale to asi nemá... dojdou potky. Taky, osm vartů, potřebuju. Hej, hoši, to nemám. Tu jsou. To nemáte ale úplně jdem to, šanci. Jdem to zkusit. Vy nemáte šanci. Mithius. Nemáte šanci, Yoshi. Bohužel. To jsou teamfighty.
Aha. Ty vole. Teamfight je na SG, kámo. Synchronili jsme málo Siri. Hezky, jsem good, 6. 11 už. Já jsem taky mrtvej. Siro, pojď. No. Tak Siro je dead. Hezky, Siro, hezky. Pak mrtvej, pak mrtvej. Pojďte to dáte. Pojď k Siro, pojď. Já jsem mu bral tomu Godovi. Já měl buglou trojku. Já měl buglou trojku. Hezky. Hezky, hezky. A jak Siro utíká tady Godovi. Aha. Už jsem to utěkal za chvíli. Kámo, to kolik jich tady je? Ej, Alkone, ty jsi vystavil, jo. No, už tomu je. Kámo, to je prostě vtáh. Silk Seekman, čau. Hej, schodtě, schodtě. Dělej, bož pomůj. Kámo. Mithius. Já nebudem to hrať. Mithius myslel Bucky, ty jsem mohl zabít. Až je to blbý, to je blbý. Zabil ho, zajeb ho. Dělej, dělej. Jo, pojď, Alkone, pojď, aspoň Mithiusa. Tak to už je. Vole, Kasper tam nahnala. Hoř, pomůže, pomůže ti hoř ty, co a omáčka? Já mám děpli. A koukej hoř ty, co a omáčka, kde je? Podívej se, on je úplně někde jinde. To bude prdeli. Trojkovi jsou asi takový lepší. Ty šestkovi jsou na hovno. To máte plnej tým, až tak nechceme starý pumpkins, a jo? To je jedno. Jaký tým? Jedeme na Mindman. Kámo, ne. Hej, Bedy, Bedy. Já nemůžu vlastně, ale. Bedy, ale já jsem tomu Godu vybral hodně. Já jsem málem dropl. Kámo, ne, škoda. A Vaškov chcípl na koho zas? A toho, na Mithiusa. Kde hráte? Sorry Vaško, protože jsem tě tam nechal. Sorry. Zvejď na to, na PvP kivky. Ne, jdem tohle. Tak já jsem mrtvý. Půjde tam počít tu Hanu Montanu. Já nemám s kým jíst. Můžeš jít se mnou a Vaško, pro mě. To je na hovno. Ten Davidos, ten není taky špatný, ne? Hraje dobře. Kde Davidos? Davidos. 3, 6. Davidos je špatný. Je? Nevím, já jsem ho nefajtil nikdy, takže nevím. Já mám dneska, jsem se rozložil Galerusku za slova. Jo. Proč? Co jsi udělal? Ty jsi vlastně bez kvalitu, no, trošku. Ale já jsem s ní to před týdnem jebnul tak o stůl, že prostě žije i tak. Když jsem ubás, já jsem svůj Glorusku věděl z okna. Tak tam si trošku rozložil. Ty vole. Jako bez drátovou nebo drátovou, Bedy? Drátovou. Letěla z okna. Se proletěla. Tak to musela být bezdrátová, ne kámo, když letěla z okna. A fungovala? Fungovala potom. Co myslíš, kámo, když letěla do svého z 11. patra? Aha, já si říkám, že bydlíš úplně nízko. Jsem bydlel, já jsem se přestěhoval, vole. Aha, se stěhuješ nějak často. A já se nestěhuju často, já se stěhuju jenom za 2 měsíce. Tak já to jsem bydlel prvně, kámo, já jsem se potřeba zpátky do Prahy. Bez toho, bytavce? Pogo! Je tu no, zase hej, Pogo. To nevíš, kdo tady je? Pogo. X-Kent. X-Kent. Kámo, ten to zapl po dlouhý době, ne? Po roku. Kdo? Víš, jak jsme teď dobrý? Ej, Steriku, někdo se jmenuje Steric V3. Steric V2. No, Steric V2. Moc si někdo udělal altky na tebe. Cože? Čum na to. A co? Steric V2. Počkej, cože? No, fialovej tým, se podívej. Kámo, jaký trapák.
bez tak Broxenko a taký týto. Co je ono? Kde to je Skywars hoši? Čeká jsou kolumy. No, to je úžas hra. Ráda. Kdo jdeš s náma tým? Kámo, fuj. He, a není to třeba egg, počkej. Plomeno Fint. Prej jste trapáci. Hysteriku, Hysterik ve 12. Ne, ne, není to egg. Jsem Yuri, kámo. Ta si neudělala, si myslím takovou ta píčevinu. Počkej. Co takové třeba Pixi prd. No jasně. Tak to je podle mě ze kill. To víš. Protože není online. Musí být. Kam jdu, co to je zas? My jsme tři, to vyhrám kam. To Broxenko tam, Broxenko je taky offline. Sprděl, my fakt jsme jediný tři. Nejste. S kým já mám jíst? Ty jíst sama chceš? Svux. Tak mi pošli party. Máš tam nějakého varzáka. Ty vole, to zase bude hra. Kámo, že bych si zapl songy? To líbu. Jo, mám zaprý. Kde jsi to líbu? Kde? Jsem God, Krolex a Zendicho. Máme to. Nechci to líbu. Který zve jedna. Čau, Orbeta. Kámo. No. Až ty daný jdu, ty vole. To je těžký, je to daný jdu. Máš tam celkem iry v tom case. A do... Napoj se znovu. A do trapdoor, ty ještě. Ne? No. Napoj se a napoj se, máš iry. A on není čas, jo. Je čas, ještě není BBčko. Však to je, tak však to jsou jenom 2 sekundy. No. Jo, halo. Dobrý. Tak asi GG. Vlastně jo, jako je tu čum je tu trapdoor, potom to je Danny Du. Jakno se dá. Já si to musíš mít a naplánovaný. To jsou... Ten trapdoor ten hra dobře. Mogi, to je Broxenko to V3. Budeš prát? To no. Já jsem vyhrával v neoffline. To je Broxenko ten... Pixiprt, kámo. Tak to je fakt dobrý. Ale však on hovorí po slovensky. Pixiprt není slovakčí. Pixiprt je Čech, kámo. To je Slovako. Tak proč to hovorím? A já nevím proč, on píše po slovensky, když jste jinak, je Čech. Mluví česky. Po slovensky. Píše po slovensky. To je Matěna. Když už tak aspoň mluvit, tohle. Já pak co uvidím lavový těch jenom úplně. No je to ziky, jo. No a víš, že já mám si někdo můžu myslit, co seš ty? Jako já? Hraju. Čak hraje. Já hraju? Je Broxenko? Asi to je Broxenko, no. Je to Brox, to pro. Tak to je fakt... To je ubohý, si dal taky nicky. Aby nás si triggerovali. Aspoň ti dělají free reklamu, no. To je true. Steriku dělají ti reklamu. A jo? Víte, že je můžete nahlásit na ban za...
Ale jako, proč by dostal ban na Alpce, kámo? Ne, a tak dívej, až třeba budu... Tak počkej, když dostane ban na Alpce a půjde na originál, tak je to... Ne, a kámo, jestli se udělám jako, až se třeba budu dělat Nick třeba Sterička, nebo něco. Tak kámo, tak a bude to obsazený tak jako něco kam na serou. Sterička, když jenom to nemají origasy. No a stejně, to jméno, když, stejně, jestli to je Vares, tak vole, to, ten Nick ti to bude psát jako, že už je zabranej. Protože když jste Vares a bude se registrovat, tak on to bude... Tak ti to napíše, že už prostě nejde, že to už někdo používá. Kdo tam poslouchá nějakou spaňhovém, co to je? Já nevím. Dobrá televize, Alkona. Ale já myslím, že máme nějakou šance. To šance je vždycky na všechno. Ale tak máte diamanty. Jako tady, tady rozhodne SG Damage. Kero? Alkona. Říkám, on nám tak si rolívo. Tady, tady rozhodne SG Damage. Tak u nás nerozhodne nic, kámo. Opičí, kámo. Co jako? No, kouš to četl. Co to je, kámo? Haló? What the fuck? Co to dělá? Proč se opičí, to Píšu všichni dělou. A už zase všichni jedou, kámo, co to je prostě. A co když uděláš toto? Jestli se bude někdo opičit. Kurva, ne takhle. Jsem Brník, btv. Ježiš, to je Brník. Znáš ho? Já ho znám. Já píču, kámo. Já jsem jasně 50 bole v hlavu mě rašil u enchantu. Btv, jsem Brník. On dělá reklamu teda. Že btv, jsem Brník? A kdo? Kdo sa ptal, čum, kdo sa pítal, tam napíše. Chápeš na tvůj názor. Po kdo se ptal tebe. Oh. Jo. Na 3 minuty já budu úplně na stejný úrovni, jako jsem teď. Téma jakého tam kejsa. Téma je kejvka. Jdeme jen dít spolu, ne? Jsem Bartu. To je protein. Trenekl jsem Guda. Já potřebuji lapis, že jo? Já už jen... Ale skoro jsem podkopal jsem Gora do lávy, protože... Hezky. Škoda, že jen... Skoro. Skoro. No. A diamanty potřebuji jako? Jako diamant 7, no, co si budem. To je jako, nechávej, no, pro mě jako. Kolik máš ty? Málo. 11. Vaško, u nás bude, sem Gůl. Já jsem pryč, jo, potom. To tam nechávíš. Proč mám dost teď diamantů? Stavit vidím nějaký. Doufám, že jsem mu zastavil, prosím. Jsem zastavil vodu! Alko ne, alko ne, alko ne. Tak mi jdeš tak Berdia, jestli to. Vlávě, spadl do lávy a nemám vodu. Jako fakt? No. Kdo? Já ho nenechal si vykrafti gapli. Kdo se pouští? Ne, jim bylo hápko a půl. Jako komu? Jsem Goldy. Godovi? Jo. Chudák. Parchant. Hej, ale bacha tě nenahlásí za okážení hry. To není kažení hry, když není se mnou v týmu.
Je právě ono, že tohle ti může dělat každý a je to tak hrozný, otravný. Navíc v tom Majinku asi protihráš, takže se nemůžeš. Půjdu za minutu, že jdu enchantit, jo. Alko, nenajdi mi ty dia. Ty dia mi najdi. Já jdu to 5 sem voda. Nějaký... A mě se jako Minecraft. Takže máš navíc dia, jo, teda. No, mám 30 dnes, jo. Mám 2, ne 3 navíc. Já jdu senu karmu, mě to kýkne. Zkoj internet. Musím zkoj internet. Barry, ty dostaneš karma for him. To musím líp na TSGčka, mě by taky kozo pejmal. Jako vyčižil jsem mu goldy. Ty vole. No tak to je piči. Ale chápeš to? Jebo reálně zbylo jedna pohádka, on by uhořel, kdyby tam nebyla ta voda. Se nemůže napojit zpátky. A na co jsi ho málem zabil? On se podchopal do lávy, kreten. Aha. Jsem mu zastavil vodu, on to zastavit dřeva. Já jsem idiot. Pod do lávy, že jo? Kamenu, že ještě, protože jsem si teď vykraftil dvě helmy, že jo? Je mám, dobrý tam. Já se prostě nemůžu napojit GG, já se nemůžu napojit na zpátky. To je docela GG, no. Jsem ztratil levely. Proč GG ne, protože jsem fair. Jsem naše další. No, prostě mě SGčka ne... Kamo, na SGčkách 20 ping. A reálně, když se prostě napojím, tak mi... Tak se... To je kam zašít server. Ještě jsem na všem to řek. Já půjdu po portu, já nemám věci. Já taky nemám věci. Čím jak budu ve spektáku? Piu, no ale bez levelu, vole. Proč já nemůžu zničit svůj enchant? No kolik má, podívejte se kolik má HP, jak jsem gul. Ha! Tyjo, ten či jen tak, kámo. Podívej se. Nepřijde. Jedna půl. Tak jo, to má kvůli mě, vole, a nemá goldy. Tak já jsem mu vytěžil 40 gold. A pak můžeme jít kordy jeho, že já budu targetu. Nebo Jana, hej Vaško, kolik máš dělat navíc? Já už tady mám půjdu. Aha, už já chcípnu. Či já jdu k goldu, jo? Že si potkáte závka, co má goldové arma, tak to jsem já. Já ho zabiju. Kusíš to, čuráku. Hej, Betty, nebudeš tady běhá v klubu. Jsem vzýpal na fůl! To je jeho věci, já patřu do jeho věce. Go pod kopal! Napiš to, jsem byl já, kámo. Se přiznej, ne? Protože jsem Goda. Že budem mrtvej. Kona. Počkej, to už se teleportuje, aha. No. Tak já nemám věci. Oši víte, kdo chcípl 10 sekund před koncem. God. Nechal gameplay, já jsem tam nechal své gameplay, no. Dia potřebuji. Jáky. Alkone, Dia. Tak vypeč vám, bohužel. Já mám 17 sekund, bracho. Máš dia, Asteriku? Nemám. Skoro full 4. A... Alkone 4 iron nemáš, aspoň. Kražte se anvaku. Protože potřebuji sem Goda, kordy. On je mrtvý, posloucháš uchama, ale prdel. Ne asi, vole. Ale vůbec sám neslyším, kámo. Nemrtvej! Kámo, ale to je jak kdybys nás ignoroval, nebo já nevím. Ale kámo, ale... čtyřikrát zeptá, že... Děk se tryhardil. ...nemi kordy. Chcípl na fol, vole! Aspoň tým potřebu, chápeš? Tak to nemáme. No, můj teammate mě reálně, ignoruje. No, jsem naenchantovaný. Tak pojď za mnou. Pojď tady, že jo, to mě kalo, který jsem myslel smůl. Jak
Esky. To nemám nic. Hej, borci, nemám boty, nevadí. Aby co nemám já, to nah. Pink, pičo. Ne, seru. To už... hodí jeden iron. Kámo, to už bych stejně nenaenchantoval, nebo víš co, tak jo. Session 2. Já budu hrát. Mě jsem good postala party. Přijmeme to. Ne, on tě odspojí. Jako mi by to stejně bylo jedno, já mám 15 levů. Zde nejdu. Ani flermo. Cože? Chodit, zde nejdu, jo. Paši, u mě je týpek asi, jo. Jdu ti pomoct. Dobrý. U mě? Nebo? On nejde za mnou, on enchantí ten týpek. Já zkusím. Já fakt to nejdu. A to nedropneš, on je dobrý. Nebo... Ne, zatím to vypadá v pohodobě. Jo. Jde. Dobrý. Počkej, mu chce pomoct. Dan jdu. Na HP nejdu. Alkon je 435 bloků od nás, chápe? To nevidím, co to je. Jdu má tři srdíčka, dvě a půl má. Hezky. Vidím to. To asi neuhrám teď to, no. Dan jdu a do trapdoor. Trapdoor má taky málo. Trapdoor a kordy, buddy. No, já žiju. Tam to nedochází. Hmm, tak... A to mě to nechví malé. Všichni myslí, že jsem reálně mrtvý. Oranžovej nějaký steric. B2. Co steriku help. Alkone, pojď k nám, potřebujeme help. Jsem dead. Utíkej. Jsme dead, vole. Já měl hunger! Mami. Mě jebne! A nějaký pogo, chápeš ještě? No samozřejmě mě... Jo, to nebaví! To prdela. Kámo, prostě! Kámo... To není možný. To už fakt není normální. Do píči, my prohrajeme na to. Že mně dojde hunger. Ne. Jo, mě došel hunger. A my jsme prohráli na věci, vole. Ne, já jsem měl dobrý věci, Já jsem měl, vole, dvě čtyřky stariku jenom, jako. No, ale kdyby mě nedošel hunger, tak oni mě ani nezabili, chápeš? Kamu! Co je prostě? Máme rovníka, ser na to, kámo, ser na to, pojď. Kámo, poměr celý tým rovníka, to jdi do prdele. Tak chud. Možka zahra tý vody, kámo. Ach jo. Indlury, kámo. Ej, kámo, jak by měl aspoň full enchant Brnko. Ten staric V2 je Brník, a kdo je ten druhý staric? Broxenko. Víš, tak to je pain, kámo. Je pod náma, to je fakt píča, kámo! Proč všichni mají luky, ty pičo? Aha! Už jsem tu, čo hráte? Já už luka má, vole, proto mají luky. Jsem mohl si mít tak dobrý věc, vole. Pičovina! To nebaví, kámo. Mám jít balit, no? Jo, ne. Máš gameplay? Máš gameplay? Ne. No, no tak livni. Livni. Laguje internet. Jak člověk byl trafit? Jo, k bordru je zatáhni, k bordru. Pojď. Já utekl, vole. Hej, jsou tam dva ve dvojky. Mami? Jo, běž k bordru a tam je zatáhni. OK, já jdu dva ve dvojky. Prost Steriku, pojď.
Já jsem se serem. Já mrdám ten svůj internet, taková píčovina. Jde s Alconem. Dobré, já jsem zo starýco. Tak s Alconem, dobré. Já jsem zase. Ne. Dobrý hrát. No, co je rap Turek zas? Jak rap Turek tam není? Co je rap Turek? A jo, helper. Děkuji. To je helper. Pojďme mu vynadávat chat, že nevěd nič. A rap Turek, toto je trash server. Někdo napište. Rastlý trapný. To jsi neměl psát. Kámo, reálně dostaneš mute nebo ban, vole. Já dostanu. Trak Turek. Trak Turek. Trak Turek, ty vole. To si zahrnu teď. Přijme to tam, Casey. Já jsem napísal Gamerovi, že nech s tím serverom dačom robí, a já jsem dostal permu. Jako fakt? Jo. Cévůl. Normálně, permu jsem dostal. Fuj, sprostně, co si dělejme. Ty old fuj, sprostně, co dělejme. Tak to je hezký. Ahoj. My jsme na midu. Jo, jsme na midu, no. A jo. Ne, my nejsme, my jsme v rohu, se kserem. Kdo se velo to soluje, tak to bude zajímavé. Au, Alcone. Čau, co jsi to ban? Tak je to úplně uprdele, protože tady stejně nebudu. Napiš tomu helperovi, že ozuch obchádza. Jo, to napiš! Ozuch obchádza za ozu, Nick. Za Nick ozu. Ozuch obchází za nic. No, já jsem se sláně. A jo, ban! A už to lítá. Nemám ban. Ty máš ban? Jo. Za co? Půjde co? Tak já musím za ban, vole, za čity. Počkej, co? Já mám ban za cheaty. Co? Hej, SG jsou hodně divný, vole. Kámo, cože? Počkej, ty jsi dostal ban za cheaty? Jo. What the? Haló? Běž na tým spíku, vole. Tak dlouho. Tolek, pochvala rap Turek, kámo. To je debil. Kámo, fuck. Hacky cheaty plus vyhrožování a týmu. What the fuck? Kámo, oni nejsou... Hej, a řekni mi, že ještě dostanem my ban, vole. Kámo. Já keby, že nemám mus, tak mu dačo napíšem v momentě. Ne asi. Ty obcházíš, Alcone. Já se obcházím ban. Prej si dostal ban za obcházení. Já? Kámo, však je to jeho nick? To tady píšou. Co dělaj, vole? Co kámo, co jim? To jsi za obcházení. Kámo, to jsou úplný jebky, vole, vypatlaný. S prominutím. Já jsem ani ten nejnik ani neměl, než se pocímám. Kámo, WTF? Hej, běž na TeamSpeak, vole. Nejdu. Běž? Na jak dlouho to máš? Na 24 hodin. Já tam klidně za tebe půjdu. Počkej, a ty máš ban? Jakoby, že za cheaty a za obcházení, jo? Nebo jak to máš? Cheaty? No prostě, hodně moc CPS a jakože tam psal nějakou, já nevím, počkej, já to musím přečíst, já to zahrám na mém minulosti. No přečti to, to mě zajímá. Kámo, ale reálně, co si ty helpři nevymyslej, napište prostě, jim to, co si nevymyslíte. Napište to někdo. Napište. Co si vy helpři
Nevím, myslí, nevy. Nevy, myslí. Já bych mu napsal, že XZ se jinak chtěl, aby přišel na TSK a mohl mu prohledat PC. Ne asi. Aby tam našel nějaký uchylárny, vole. Kámo, hej, napište mu někdo, že se nechtěl jenom na jeho PC, aby se mu podíval do galerie. Píšte mu to, hej. What the fuck? Já mute, kámo. Za co? Já jsem nic nenapsal a mám mute. Fuck. Proči, a za co? Prej za reklamu. Kámo, ču. Šepl boss. Kámo, co to, však tu napsal kol, spíš. Traktůrek. Kámo, já bych celou dobu se z něj dělal prdel. Co napíš něco na? Hej, ty vole, tyhle perry jsou rozbitý. Prdele. Ne, to jsi napsal blbě. Myslím to, aby to, kámo, aby řešil nějaký bany, tak hraje u Hacerany ten debil. Jo, a ten helper? Mů mňu drapturek. Napiš ještě rychle XD. Dělej. Hezky. Hezky. Pojď do něho. Kámo, škoda, že mám mute. Ty máš taky mute, Steriku. Jo. Tipo, to chcete něco říct? Myslíte ještě nubáci, kámo, já jsem dostal napsal... A jsem napsal pojď Discord a dostal jsem týdenní ban na SGčkách. Napiš, hej, no, napiš, že tenhle server je rozbitý jak anti-cheat. Počkej, ale však anti-cheat. What? Však anti-cheat je rozbitý spíš. To ne, že, anti-cheat. Ne, že, počkej, helper, hej, počkej, ne, počkej, počkej, drž ubu. To, napiš, že helper, že si válí šunky a anti-cheat je rozbitý jak jeho motorka. Nelepší. Ne, rozbitý jak jeho mozek. To uver, hej. Kámo, tak ty poletíš, že si mu to napíšeš. Helper, že si valí šunky a on ty cheat je rozbitý jak jeho mozem. Ty vole, to nenapíše, ne, kámo. To je normálně dobré, že já mám mute, lebo hned by som sa tam pral, ty vole, s tým helperom a už by som mal ban tiež do ryti. Já si. Turek, teammate, fuč. Než se byste dneska party fighty, ne, spíš ne, nemám čas. A kdo to píše? Kdo píše mne, party fighty? Danidu. Já jsem extrémně agro. Hej, kdo píše party fighty? Danidu. Danidu dneska ne, hele. A zej... navíc jsme fightili včera, takže. Třeba hele zítra, já nevím jak to bude zítra. Neslibuju nic, ale možná zítra. Co se ještě z Danidu a jedna V1? No tak. Ale jinak GG skapal můj teammate, ten neskapal. Napiš mu ID na Magman, napiš mu ID na Magman. On je na streamu, takže on je na streamu. Pojď na Magman. Napište Rapturek, je černý jak Trakturek. Zetor. Kámo, napiš mu, že Raptor, nebo jak se jmenuje, že je Zetor, jak počkej. Já nevím, jak to vymyslet. No tak mi Danidu pošle ten duel. A mé jméno. Já nevím prečo, ale mám taký dost velký pocit, že já jsem mrtvý tuto arenu. Třeba nejsi. Já mám ban na 24 hodin za nevhodné vyjadřování 18+. Já si srandu. Dneska se jdem. Počkej. Počúvajte, on si bez tak prezera našu historiu, aby nás mohol zabanovať, že za čo všetko, čo sme všetko zrobili. Tavím sa. On si normálne prezera všetko, čo my sme porobili. Kámo, však si nenapsal nic prostýho, tak co si vymýšlí? Proste nedávání a týmu. To je, ne. Že dělá úplný hovno, jsem napsal. Ne hovno, napsal, že dělá vůbec, že nic vůbec nic nedělá, až se vedne. Na streamer, bez tak. Stop pro.
No. Hej, keci na streame? Vyliš si péro. A ne, já nebyl jsem dostal všichni ban. Ale víš, on mi teraz nemůže dát spermu, lebo já mu to hovorím naživo, víš? Já mu to nepíšem do chatu, takže vyliš no, si péro. No, alebo... A on, a to je můj stream, takže on nám nemůže dát ban, on nemá proti Presne. nám nic. On, já ho můžu zabanovat spíš. On se nemůže vyjadřovat. Ještě dostane copyright strike. Kámo, já mám proti jemu zbraň takovou, že ho můžu vyhodit ze streamu snadno. Ale on nemůže nic, on se nemůže bránit. A jestli jo, tak jde proti pravidlům, kámo, že mi dá ban za nic. A vyhodějí ho tím pádem z atýmu. Kámo, si permu. Ta permu. Ban. Tak dlho to máš Alkon? Petofo, já nevím, kdo to kdo na mě... Alkon na tebe hovří. Jo. Pošel duel. Já nemám že knihy a já nemám že nič. Takže tak. A nemám teammatea. Ještě lepšie. Alebo ty a tým je postihnutý na hlavu. Píče si až prdel. On ten se... helper? Počkej. On ten hel... No. Mně jsem přiletěl a prostě srčně já se zahodil z tu chátka, vole. Zelek. Ty píčo. To je vůle. Ten helper by si mohl i actually koupit mozok do mozgovny. Budu potřebovat Diana vizuši. Prostě, počívaj, už len ten Nick Rapturek, to 100% nebude nějaký 12 years old emoty, vole. Check jo. Andrew Vibes, co je zase Andrew Vibes? Hej, napište mu Trakturek, je silný jak černý Trakturek. Ne, napište mu, že ten helper je silný jak Zetor. Cože bude to? Jsem 50 rokov. Ty vole, prostě jsem přiletěl, si tady kroužil ten sršňák nad mým kompem, abych šel pryč. A potom odletěl prostě, chápeš? Kámo, ty vole, to je taky úplný pain. A ty srčně jsou reálně pain, kámo. Se lekneš, vole, jednou ho uhodíš a seš píči. No právě. A to stačí i jeden blbý pohyb, že jo? A džubnete prostě. Po hlavě papučova skončil. Alebo aj tak se dají řešit problémy, víš. Já mám 22 levelů. Já utíkám. Já mám starý kukouk, jak to jdu vyhrát, jo? Já jdu jiný uhlásečka, ty jsou taky dobrý kámo. Já jdu, tady je Jay. Jay... Na tě SGčka by trebalo zrobit 20 hate page. Lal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 
Nechcem nic hovoriť, ale mám že veľké hovno. Ale fakt veľké! Přesně fíz. A budem mať pro mám pro tebe Sharpness 3, jestli chceš. Jo, ale tak můžeš mi dát nějaký nějakou zbraň. Hej, počkej, oni tam jsou nahoře, aha. No jsou, no. No, Outright Game zabil dozad, super. GG hra, bez tak, bože, to se ráno. Bože. Oni tady zablokovali ten parkán. Hej, oni mají bez tak někoho spektejte a sledují stream. Jako kdo? No, Outright Guy.
Ty vole, ma zabil do zadky, co mě enchantoval, hovno. Prčeníčko. No. Te vole. Jo. Alfon, žiješ? Čekoval má ban. Nejdeš Mindman? No já hraju tak na sutku. Možná vyhraju ty uhádka. Nechcete někdo z uradky? On tak. Jo jo. Běžte zabít Raptúrka, pojďme ho targetiť. OK, kde je? O, suratky x minus 365 a z 200. Počkej, kolik je první? O, minus 360 a x-ko a z-ko je minus 180. Tam je hrozně daleko. Ale stojí to za to, pomstí Ďalkona. No, tady jsou nějaký hráči. Já jdu zabít. Lepě, pojď. Nepleč se tam, nepleč se tam. Já je zabiju a ty si vám znaš ty věci. Bude hrát na zvěškách, nasad alfku. Věš no. Tamhle ten má hlavně lepší věci, toho Ironovýho zabiju. Myslím si, vystačí. Pojď za mnou, oni tady jsou další. Tak Turka. První věc. Down, na. Měl čtyrku. No, ne, on tě jde zabít. Dobrý. Ne. Utíkej. EU tryhard. Tak já nemám věci, ale. Tak to je dobrý. To je teda dobrý, no. Pomusnej z Mindman, aby si zahrala Jalko, nebo tak kde jinde. To na Mindmanu, no. Prostě len tak medicine. To jsou Elka. Ale je... Reálně jaká je šance, že sem přiletí stršeň, vole? Pa, nechce jít třeba ten, ale ty? Ale, můžu jít meetupy se mnou teď. 40 sekund. A kde? A na Mindmanu. Tak rychle. Jaké meetupy, čo? No meetupy. Kámo, chápeš? Tecka. 30 sekund. No však potom pojdeme všetci na Mindman, aby si aj ty zahral. Ja budu SGčka. Rap. Máš ban. A jo, Raptúrek. Raptúrek. Egina ho zabije. Počkej, já do prde. Kapeš, ty Billy? Billy? Bylo toto nebanuje, toto nebanuje, že s nimi týmuje, ty vole. Hej, Steriku. KAMO! JAK MĚ ZAJEBAL! Ten EU tryhard, to je stylerik. JAK MĚ ZAJEBAL! Na 3 hity! Teda, kámo, na 3, měl jsem 3 hápka a zajebal mě na jednu ranu, co měl za meč? No, wow! Nefunguje to! Raptúrku, jestli to něco posloucháš, tak jdi do prdele, vole. Do Lidlu si běž. Koupit nový anti-cheat, vole. Za 50 korun, možná bude i výhodnější než za jaký za 3000, vole. Však počúvaj, však to oni koupili zvýšu, víš, za euro. Kámo, mě to nezajímá, ale tam ten byl prostě lepší. Ten starý. No, true. Tam nebyl, tam... Tam nebyly buglí trojky. Dobrý hráč. Kde je Zhutrabdor? No tak pojď fightím si. Pojďte Mindman, nech si zahraje aj Alko. Kamo. Jo. No, kto vytvára party? Ja založím party. Ja jednu fightím. Joinuj to. Jo. Já už jsem tam, můžeš poslat. Joinujte party ke mně. Oh, trapdor mě tady odbrechne. Party, join, tom.
Jsi na main menu, doufám. Pojď na main menu, všetci. Jsme, ale... Hej, tak ať si for fun den jdu, založí tu tým a já mu pošlu duel. Běžte někdo s Danyduem. Kamo, to oni to joinují všetci. To tam není. Či? To je jediný server? Tom, kolik tu chceme mať, protože už se tu napájují aj iní ľudia. Počkej, na koho jsem joinout? Skús Dany joinout Loputislav a jo, Loputislav. Duel. Já pošlu Danymu teda. Já, kam jsem joinout? Dany du. K němu. Partner join. Dany. Jak se jmenuje? Jmenuje Loputislava. Kamo, sorry, ale Loput dneska zachová jak největší PPG. Do Trapdoor a ještě Danydu teda. Nebo Danydu. Píše Danydu. Ale tak už jsou to aj jiní hráči v té pár. Jak se píše? Zdar bundy. Jak se píše Danydu? Oni to tu nadjoinují celé SG. Jak se píše Danydu? Ne, potržítko Dany, nebo nějak tak. Jak se píše Danydu? Hej, potržítko Dany a dej to tak. Byla by sranda, kdybyže sem přijde ten Rapturek, ten by taku dostal. Jak se píše Danydu? Jak se píše Danydu? Dany tu není by the way, prej. Nejdřív je do party, prosím. Party... Inviter... Pixi prtu je hoši. Tak něco dá. Já hovorím, ty si to nemal otvárat, mal si poposílat, alebo ju zavřít a vykikovat těch, co tu nechci. Potřebujem ještě jednoho, posledního. Kdo to napojí jako první? Ten na hovno. Ne, já jsem randomný. Jo, stickers! Nice. To ne? Dáme toto. Pane bože, to čo je? Bez fights. Nedraklikuje myš! Mami! A zej dolů, pixi prde. O co? Kámo, what the fuck? Kámo, jak to že? Hej, halo. Vaskop! Ne! Doufám, že mi zas do pokoje přiletí sršeň, vole, to budu rád. Rovnou se jich hnízdo, víš jak. Všechno je to kampaň. Ne, boss je lepší, aby se nedostali. To trap door zas. No, ten trap... Čaká, sutu. Mě zabili teď. Však trap door je dobrý, vole, jak svině. Vaskop ničí! Steric u nás. Hej, Vaskop ničí! Tak jste dobrý do meti. Kamo! No jo. Mhm. A to je na hovno hrať takto. A FFA-ko daj nějaké. Kamo, to bude halus. Jde retírat Fino u HCN. Jo, finál. Jo, tady je trapdoor. Ten modrej. Trapdoor je to dáš, pojď ještě. Nice. Ach jo. A FFA by mohla být prdě, v tady ten prostor. Ty vole. Oh shit. Sjaj. Tak tam! Tak vole, Javik si jede no. Javik si jede. Ani něco dělám, já tady prostě klikám random úplně. Já taky nevím.
Pixie prd je buglý, Pixie prd je buglý. Oči, tak já nebudu tam z gapu, to si děláš prdel. Já mám 20 gapů snad. To si děláš prdel. Pixie prd je buglý, Pixie prd je buglý. Já musím kámo restartnout prostě komp, ty vole. A okone, tak to asi jsme se nedomluvili. Prd je gapu, jdu pryč. Dár. Ty vole, trapdoor kámo. O, jak dostala na hubu. Hubnutý. Bože. Trapácí. Kámo, co to je? Ten mindman jak buguje? Buguje jak hovado. Ale extrémně kámo. Já se bugnem prostě do normálního bloku, chápeš? Čau Alkon, idem k tebe, ale nezabíjaj ma. Mě to nesnědlo, já se vyměním pack. Chill Alkon, nejdem nič. Hysteriku, tenhle pack je dobrý na UHCčka, ne na nic jiný. Právě ten pack, který máme, ne? Já už nepožívám hrozně dobu. A já se restartnu komp, kámo. Tím hrát nebudu, jinak nedropnu ani toho, vole. Lopko. Steriku, ty máš tak málo peků? Jo. Si pamatuju, ty jsi hrál hodně s tím Zirkon, ne? Ano. Uhacečka. S lavou šašku jak jde. Baglaj taky. To baglaj. Co to je za bílou čáru? Halo. Xikit, ty vole, ma zabil. Kdo tě zabil? Pixikit. Kámo, jak tam jsou všichni lagy, ne? Sto, já vykopu, vole. Hej, ten Snickers, to je Dandu asi. Počkej, on mi to napsal Luboš, čekejte. Hej, a oni týmujou, tak to ne. Jo, Luboš mi to napsal. No dej další, nebo... Snickers, hoši Snickers je Danidu, by the way. Ok. Tak pojď. Hej, ale já nejsem v party. Ani já. Ani já. Je to kiklo. Tak pojďte spás mi. No však jo. Nebo založte někdo jiný. Hoži. Tak já teda, ne tak já nechci. No party invite. Ale hoši, dávejte tam, dávejte tam různý mody. Nejen, že budete dávat, chápeš, finálka. Je to tam třeba sumo, beprdels. Tom case není. Ne, tak dej, ne, tak dej party open. No, dej party open. Open. A pak dej party close. Hotovo, hotovo. Můžu se joinovat. Lunar updating, miluju ty vole. Prostě budeš to joinujte. Kdo to byl, do prdala. Jednaro. Jednaro. Tak to víte, vidí na streamu, no. Je tři, šup, rychle. A proč je takový? A ještě dva. Mě vůbec netrčej, to je takový elka slabý. Ej, steriku. Pojďte, pojďte. Steriku. No. Ty budeš končit 6 nebo 6 musíš být pryč? 6 musím být pryč. Je nás 9. Oši, čekejte na mě, mě už se zapínal Lunar. FFL. Dobre, tak to otvorím. Prosím, jaký knule. Teď připojí ten Pixie Prt a ještě je ten Prtis. Tak já se napojím, no. No však pojď. Co Pixie Prt? Nevím.
Zatím něco dejte, ty vole, než se mi to zapne, piči. Příště updateuje, vole. Dám splitka a dám, že... Podej, ne. Dej něco rychlýho. No, tak to. To tak to dopadíme rychlo. Je tam trapdoor. Ten trapdoor. Ty zabil na mé menu, pokud ne, starým tak zdravím. Mně se to kompletně seklo. Hej, mně se to kompletně seklo. Co? Ty vole. Tam hitujou. Kámo, co to je s tím mindmanom? To jak buguje, ty vole. Však tu na voda nejde pokladať. Kámo, to prostě. Podle mě to není mindmanem, hoši. Alcon, pojď, zapínaj tryhard, ideme to kosiť. No, steriku to by se to pingově laguje. No jasné. Pane bože. Teda totálně zabugované. Steriku se mi čekáme. To je asi borec nějaký. No pozri, Javix prostě skape na to, že je v koblu zabugovaný. To čo je to? Nejde, nejde, get push. On se mají nejde, jde Snickers, jde. Teď já nejdu Snickers. O Tom, ty už jsi joinutý na mainmane? O já, je otevřená party. Ty se můžu joinout. Jo, už můžeš. No tak jo. Až potřebujeme jednoho, ale. Pojď. No jdu. Ty vole, neumím psát do... Ty... Však daj, no, pojď. Ksiro, jo? No. No, je dobrý. FFA, ne? Ne, žádný FFA, kamo. Vůbec FFA, ne. Žádný. Nebudeš žádný. Jdeme. Konec. Ne, žádný FFA. Oši. Spravíme to takto. Bo. Ne. Bra. A všichni nahoru. Snickers. Hráme všetko, nelen to, čo chcete. Deťo. Jeden Snickers. Takhle to funguje. Nože to je tournament prostě. Jo, ten trapdoor je taky dobrý, by the way. Jako na finálka. Ne, ale tak, to... ale tak on se nikdo nezafajtí. No asi, když tu budou taky tryhardi. A tak to jsme si chcete dát další, čo chcete dát další? Kamu, tak ten Snickers dej, to všechno dej vybojuje. Potom ještě sumo, tak on se nikdo nezahraje. Ksiro. No. No však mě se to seká, mě to buguje do bloků furt. No, jasně. Tak co děláš, jo? Tak. Dej ještě jednou sumo. Jo, dej sumo. Aby mám byl jiný tým. Alebo... Retrohead zas. Jestli by to šlo. Jevo. No kámo, já zase dobrý hráče. Čo ho zabije kámo? Pojď Vaško, Vasko, vypni ho. Ne, teďka je proti nám Snickers, to je dobrý. Se zabojou možná. Já nevím, v jakom jsem týmem. Pojď Lopute, Lopute, pojď. Pojď. Já jsem zase starý, co ne? Mám. Loputom. Můžeš tam portat mě? No pojď sem. Pojď Ksiro, kámo. Ksiro, pojď. Podáš? Hezky Ksiro. Traklikuj. Pojď. Hezky. Pěkně. Hezky. No a teď Snickers, koukej, jak tam nastoupí. No, tak ne. Počkej, co to je? Co to? Hey, what the fuck? To jsem nečekal. Serič, vypadni ho! Dělej! Kámo, a on se laguje. Ale já jsem myslel, že má to portně naspět. Hej, kámo, já vidím, jak se teleportuje, to prostě ty vole nejde hrát. Většina na srně, ty kam. Tom case, pěkně, hezky. Jaký asi zasrný. Fone. Olé, kámo. Ještě ne. No a 24-7 EU tryhard, no vole. Pavítej to, podej. No
Dobre, dám takto. A čo dáme? Toto poďme. Treba. Ne, kamo! Co vole? Steriku, podívej se čo. No tak povedz, čo chceš hrať? Jak mám používat ten? Okay. A mám dávať splity, alebo ako? Já nemám nastavené invent, to na hovno. Mě to zase lag. V tom inventári. Yeah. Yes! Jamix dead. Ty vole, jak se rozbehl na mne nějako. Vasko pědat, protože fajtí se Snickersem. S tím Danny jdu, no. No, dozad mi střílej ty. Mám toho jedna. Mám boha. Poďte loputa, poďte, on len spamuje. Chudák loput, jo, takhle se na něj spiknou prostě. Hej, mně se s tím zirkonem mega dobře bojuje. Já ho budu používat. Se zirkonem. Ne, tak to se posral. No, tak jde. Vy jste dobří, no. Díky týme. Tým, no. Teamwork. Kámo, chápeš? Do mě na něho střelil. Loput má toto. Loput má noč. Loput má noč. To neříkaj, Xiro. Neříkám, vole. No, říkáš. Aha, Alkon, nazdar. Jsi tu prefrčal, ne? Snickers versus Vaškop, tyjo. Jestli Snickers se dropne Vaškop, tak už nevím, co je špatně. Ještě Pixi prd. Tam přišel. Je ho tam. Já ho, pekne, hezky. Hezky. GG so close. On si dá noč a jsme mrtvý. On si dá noč! Pome. Alko, ne, to asi nedáš. Odpinkej, hej, odpinkej je lukem, dělej. Pojďte, hel, naspět. Ne, a zase ho odpinkej. Pojďte, draklík, jeden ho. Ježiš, se ten pik. Tam cheater klikuje, jo. Uhni Vaško, uhni. Vaško. Ale neskačte v ňom, tak sa ho nedá hitovať potom. To je retard proste ten Vaško. On je za streamu a je to moderátor. No práve. A čo chcete, splička alebo FFAK, amore? Bridge chce porať. Tak hovorte. Jo, tak Bridge dej, pojď. To co zase? Bridge. Ne, klasik ne. Bridge. Tak to je dobrý. No zdar. No ale víte, že jsou u nás. Jako musí někdo hlídat na svět. No právě. Dobré. Tak je to pohlídat. Vám budeme hlídat. Můžete rushovat. Papa. Ale tady, trapdor, zastavě. Hezky. Já jsem schodil trapdora. To si tu. Tak to, krásně. Dobrý. Velice. Zloputám. Já jdem tu nahore. Já vidím. No. Hej, hlídejte to někdo, já to teďka račnu. Řekám, tak je pěkně, tak už nějak nefunguje. A tak co děláte? Proč mě blokujete? To je prostě v prdele, že jo?
No protože... Protože tu je díra! Bože. Už ne. Jako fakt by to chtěl hlídat, jako co si budem. A tak kámo, hlídejte to. Tomkej se buď doma a to Xero. Já tam budem, já tam budem. Já budem doma zakempený pritom. Já tak mám nachytaný loot. Sneaker! Kdo ho boostl? Ty vole. No co ty te... Hezky. Idem dole, idem dole. Tak já se někam spadl, dobrý. Aha. Pojďte tu ku mně, tak to ještě, já to tu nebudem. To je, kamo! Skurvený vymrdaný drapek. Já si prdel. No kikni, to je ty dobrý hráče, ne! Tam totiž čeká trapdoor, víš dole, kámo. V těch vratech, nebo co to je. Máme to se ještě prohrát. To jisté já robím. Oni kopírují taktiku. Tak buď tam, kopírují taktiku. Jo, pute! Bežte, rašujte. Ne! Kámo, a za skol... Jaký... Tam nedostanu. A dost, to vás. Tak. Do pí. Mindmane... Kámo, Mindman je vyprcanej server. Hezky. Pěkně, ještě. Ještě to prostě přišel, to prostě přišel, ne? Pan mi říkaj, že to si vyhráte takhle na poslední bod, vole. No, asi jo, hele. Co já teď snažím, ale. Ne! Hezky. Oni to můžou obejít, Xero, tady, víš? Musíme je hlídat. A proto mám nachystaný luk. No choď za nimi, já to tu braním. U nás, hore. Pa! Ty vole. Dobre, já vík... Jeden. Do prdele. No kto? No oni to využili, dobré. Si nás rozdělili. Do Jamers je nás 10, kdyby s ním ještě jednoho hráče, tak klidně. Než, kamo, to už bude velký. Ale to tak nevadí, tím větší zábava. Jde to stejný. Ale. Co si děláš? Prdele taková. Ty, Javix. Banda. Máme jako špatní hráče, ale. Ale tady je Farman a Snickers. A tak vole, po mně jdou dva. No po mně těž, no. Po mně jdou taky dva, kámo. Jak špatný tady, kámo. Já jdem pomoct Snickersovi. Alko, nechceš pomoct? Asi. Čau. Čus. Které to? Help, trapdoor. Tak já jsem v prdeli. No kámo, to je v říti, to je prostě final hráč. Kam vykopni ho, vole, si party, nebo... Tak já bu gaplu a mě to nezajímá, hoši. To je jedno. Já jim se žeru všechny gaply. Tento mrtvý. Pixi prd je bugnutý. Máš smůlu, hade. Ještě hlavy se žeru. Dobré, pixi prdu obsidiane. A nemáš hlavy, haha. Haha, trapdore, nemáš hlavy. To mám better play. Tak pixi já jsem... Mrtvý. Já jsem vypol, já vixa i pixi prda, pojďme. Kamo, já jsem prostě buglej v tom. Jdem pomoct trapdorovi. Kamo, já jsem buglej v tý sračce prostě. Tak to je super. Hej, ten mindman to je... Jo, dík. Xero, osobně. Jako můžeme hitovat. Já jsem poslední. Hej, kdo je v tom obsidianu? Já tam jsem. Okon.
Ty jsi v trojitém obsidiánu. Chudák. Tak ještě. A za FFP, to je ti prděl. FFA, ne, žádné FFA. Žádné FFA. Vola. To se dá s mě hrát trochu. No pojď sem. Těba si tak skopem, pixi prc prostý. Těba tak skopem totálně. Loputa, loputa. Pixi prd je děcko. Pixi prd je děcko, on len targetuje. Zemří. Já reálně dropnu na takovýho šaška. Já si piču. Já počkám, že jí době chcípat, pak ho klidím, abych musí ty getle. Help. Chcípám. Aha. Mhm. Zloputa, kámo. Aha, reálně na... Reálně já chcípnu na loputa. Jebe ti. No mě teda je targeti, takže super. A ty vlastně krzdíme. A já mám taky pět... Já mám taky pět FPS, jo. Čau, trapiore. Kde je to hovno, malé pixie? Jak se máš? Ej, to je takový šunkový. Ahoj. No, tak těba si zkosím jak malé toto. No, tak oni se tady nežimují, ne? Hej, ty. Hej, už já založím novou party a ten trapdoor tam nepůjde, okej. Okay. A máš vytichnout. No tak ho kikni, vole. Okej. Okay. Chcete ještě někoho dalšího kiknout? Já navrhujem Pixie Prda. A Snickers. Nebo to je děcko. Dobre, tak Pixie Prd a Snickers a ten trapdoor, okej. Okay. Pixie Prd je děcko, čo targetuje prostě. Jo, ale trapdoor je zo strany dobrej, vole. Že to hraj kam taky patří. Čum prostě, čum jak po mne jdu. Hele, Pixie Prd nemá helmu. Dropni ho. No. Ty vole, to jsou děti prostě targeterské, fakt. Hezky, trapdoor phobby trapu, kámo. Hezky. Pomáhá mu Snickers, kámo. Jsem se taky obytrpnul, kámo, já jsem obytrpnul. Pojď. Pomeno, pár. Kámo, jsem obytrpnul. On je bugilej v obsidianu. Kdo obytrpl toho Snickersa? Já jsem obytrpnul. Kiknut Snickersa, lebo ne? Víš co, nech tu trapdora, vole, taky. Targeti. Oni na mě išiel prostě trapdor, Pixie Prd a ještě někdo, 3v1. Prostě na mě, čisto na mě. Trapdor, kámo. Taky targeti docela. Čau XAndrewe. Jsi dneska zase teamfighty? Ne, dneska ne. Kámo, já jsem... Party nách, jo. Já jsem Levo a Melon Party, sorry. Hej, ten Matěj Mata se ptá... koho je Party na? To mohl bych takový navěd. Syra. Syra je... Syro. Syro se jmenuje ten typek. Syro. Hej, hej, potom mi pošli Party Plus. Jo. Kamu, Xero, zase gatě, vole. Zase pořád mám. Starý, kedy chceš tu party? Teď. No, dobré, ale musíme dojít na lobby. Ona je to? Ona je party open, nebo? Já se to měl líbil. Já ji otvorím, vej, můžeš to jim. Nemůžu. Nemůžu. Jak nemůžeš? Můžeš. Nejsi na spawnu. Jaj. No. No tak musíte počkat. A potom je dvěň a hysterik a ji zavrám zas. Kámo, nejsem scared, ale já chci užít i rolu života, kámo, jako nechápu. Ne, asi. Prostě neumíš pochopit to na tom, že prostě dneska ne, tak jako, že se dneska bojím, tak jako díky, no. Oni tu většinou vyhrávají na to, že jsou tě bubny. Bělá party. Čau, Andrew. Farman Place. Kdo je ten Farman Place, vole? Bože, kde? Kamo?
Zapni se už. Já víc nejdo ten, nejdo ten trapdoor farman, vole. Ale však je to sranda, ne? No je... Počkej. Jako, dívej, prostě pochop, že já chci jít ven. To není o tom, že tryhardíš, more. Finálka jak malé děcko. První vyhrávají ty bugy, kdyby. Hej, já půjdu na kolo asi potom, kámo. Hej, ty to v půlu ukončíš? Jako v půl šestý? V stereku. To je moc brzo. Tak ve 45? Asi tak. Nebo ve 3 čtvrtě, okej. Kámo, zapte se už! No fuj. Ale on má málo, on zdrhá furt. Kámo, kni ho normálně použij sílu party a... No jo, lenže keď ho kýknem, tak to nemení nič na tom, že musíme čekat na něho. Dobre, pozývám vás. Tam máte to. A jsou tam. Dobrý. A ještě ten Matěj Mata chce, počkej. Dej mu party. On chce party open. Jaký maník? Lomeno, Matěj Mata. Okej. A on chce invitenout Snickers ještě trapdoora, vole. No, ne. Jo, invitni ho. A tak bude targetit ze zima. A to... No, no sorry. No tak hej, abo ako. Dobrú. Trapdoora, no. To bol invitni. A keď bude targetit, no tak... Kýpujem. No tak letí. Tak poletí z party. Presne, jak by povedali SG Helpery, letíš. Ako ja, vola. Jak povedali Alkonovi, presne, no. Ne, prosím, Loputa. Nekně, nekně. Na Loputa. Já se potřebuji učit. On tě obytrepnout, starika. Pojď. Hej, to. Mlatíme ho. X Andrew se ptá, jestli dáme to open potom. Však keď chce, no tak ho joinem. Nebude open, lebo tu prídu potom sami šafci. Nejoinuj ho, kámo, přijde potom Filipek. A tyhle. No však ne. Já vím, však proto to nechcem otvárat. Já s nima hrát nechci teda. Ani sorry. Já. Kuchu ti na kámo. A už vůbec nespí si prdom, kámo. Bo. To je děcko. Hezky. Hezká lába. Na low 7. Kdo tady brý... Javix. Nasuň ho tam, do toho obytrepu. Hezky. Hezky! Pekne. Moje gaply, dík. Kámo, já nechápu, jak položíš vždycky tu lávu, jako. Já to mám nabindovaný, takže já vím jak. Trapdoor. Pojď trapdore. Trapdoor dává. Tak kdo teda jde proti mě? Nehitujte mě. Počkej, já jdu taky trapdora. Kamo. Jo. Hej, Steriku, dropneš Snickersa nebo chceš pomoct? Nevím, ale ty vole, když do mě chodí i jiný, víš to? No, já jsem tam omylom hitnem, ale to není nějakou mysl, ne? Kamo, ten trapdoor laguje reálně. Tak hovorím. Já jsem prostě špatný, kámo. Nejseš. Hej, on ho dal do cobblestone obytrepu, Javix. Trapdora. Kámo, co to je za obytrep? Kámo, on jak má ping, vole. Tak ho obytrep než jako toj. A já jsem mrtvý prostě. A prečo si mal obytrepol já víc?
to je no, hrále. No proč to udělal, no prostě. To jsem zvyšímal. Zničte ten blok, já nechci vyplay, do prdele už. Snickersy! Znič ten blok okamžitě. Danny Du, znič ten blok před tebou dole pod nohama. Prosím. On ho reálně vykope. Hej, můžeš zničit ten blok třeba. Mo, halo. Co se děje, co? Co tady? Já bych si znič ten blok tenhle, jo? Na kterém stojíš? Znič ho. Ty neslyšel? Jo, je. No ura, konečně vidím, jsi mě oslobodili z obsidianu. Já nevidím, proč jsem buglej v tom koblu. Hey, there is the non party Nicky, Bugstress a Aida Mac. Mám jim to dávat? Tak jo, dej jim to. Okay. A jestli budou targetit, kámo, tak to. Tak jak kiknu. No skoro já jich kiknem, ale dobré. Je to možná za chvilku vyhodit začít, vole, že jsem buglej. Hej. Dobre, mám to nachystané, už len nech do fajtia. Hej, ale nezdrhajte, fajtite už. Oni zdrhaj, kámo. To je trapdoor. Okolo obytrafný. Trapdoor versus to, Javix. Trapdoor nemá helmu. Snickers versus Javix. Teďka Snickers, no, versus Javix. No špajtíte, čo robíte, ty vole. A on má delay na streamu, chápeš? Já jsem viděl teďka ten fight. Jo. Pojďte, vypnite se už. Hej, dávej i jiný mody než finálka. Jo, a čo chceš? Mně to je jedno, ale něco jiného prostě. Čak klasik. Bad Wars. Je to Bad Wars. Já mám Bad Wars. To bude hra na 30 sekund. To nebude hra na 30 sekund. Jo, jde Bulsko, kámo. Jde Bultulace. Byl bude lepší. Ale oni tady spamovat zlupný, ale. Však jo, kámo, já utíkám. Já taky jdu pryč, no. A kdo jde za mnou loput, kámo? O, starý, urobíme tým. O, cross. Jo, tak, hej, jdem tým hoši, nebo ne? No, nevím. Jo, pojďme se zjistit, kde já budeme tým. Hej! Xero, help! Do mě jde loput. A Alcon. Ale Xero, to jde. Dobre, pomážem ti. Alkon, nechaj ho. Ja počkej, ja tady šumím. Poďme Loputa. Loputa, poďte. Čeká. No to lívne ale, potom. Nelívne to, keď to lívne už sa nenapojí. Kámo, jde už zľavo do prdele! Do píč. To bude hezky. Hezký play. Kámo, chápeš, až vždycky skapu na lávu, prostě skurvenou. Ta láva je dobrá, no. Já na Snickers se volá. Láva je na hovno. Kouž se, na skope, pojď. Pojď proti Adamovi. Já se k němu ani nedostanu. Jako kdo? Počkej, ukaž mi to. Tom nechci. Kdo jak... Já se k němu ani nedostanu. Kdo já víc. Kdo jak roduje zas? Ukaž mi to. No, no on? Trapdoor? Roduj, dělej, roduj. Aha, to neseš ty. Koukejkoliv, co dělá. Já chci vidět, jak roduj do prdele. No, ukaž. No. Však já se k němu dostanu úplně v pohodě. No ale, Snickers. Co to bylo? Pomoc! Co to je, Bož?
jasné prostě. To je lavexík. Hoši, to byl lavexík. Já jsem fucked you. Hej, Steriku, tak teď ti odešlo ze streamu hodně lidí. Proč? Hej, hej, to jsem, hej kámo, to jsem my, když prohrám u Acerany nebo něco. Víš, je to ten kobl, já hej, hej, když zapomeneš název anime, který jsi rozkoukal. Já se poču. Víš, je tak tu ten kobl, kámo. No už boja očí z toho. Ne, a mě obě trpnu. Já bych asi dal, kdybych byl rozehraný, ale měl bych dal naučit se hrát normálně. Sumo, sumo, stojíš. Sumo. Udělej si členství. Sumo, no ještě zatím nemůžu. Nemám speněženej, nemám speněženej kanál. Jinak bych si členství udělal, že? Ale nemám ještě speněženej kanál, no. Ty máš kolko sluz vlastně? 650 alebo? 642. No tak kámo, Snickers nás znova dropne všechny, protože kámo, čum na to. No, teď jo. Ne, tak to už zabiješ tom kesi, ne? Však to je tryharder, no. Nesmíš ten umí hrát, že jo? To je ten Danny Doo, ne? On má 600 CPS, kámo, jde do píči. To mě nebaví. Dobar. Dělej, sundej ho. Pojď. Ksiro! Vole, kámo, to se nedá. On kliká prostě 60 draklíkem vyšak. Kámo. Kámo, ani ejdámek prostě. Ani ejdámek ho nedá. Dobrej tu, on tu tryhardí, ty vole. Ej, Betty, zapoj Bloodinu a pojď s náma. Zapnem toto. Kámo? Model 8 100 CPS. Kedy? Kámo, Snickers, ty vogo, to je, kámo, co, ten najťák? No, není najťák. Hej, počkej, dej ještě jedno sumo. Ještě, já jsem tam ještě nefatil ani jednou, kámo. Jaký ne? Dejte jedno sumo a zapněte někdo ACčko proti němu, udělejte. Kdo to stíhá? Já bych zapal vejpku, ale nemám. Dělej! Pojď Alkone, pojď. Alkone, pojď! Pojď! Mu to ještě dá, kámo. No. Pojď. Pojď ho. A drží se. Kámo, drží se jak svině. Hezky. Aj, hezky oba. Musí nechat. Tom. Kámo, já nemám aim vůbec. Typek si tu honí perko, ty vole, s tím, že mám tyhle sneakers. Hej, cože Tom Case? Cože? On je rozesmál. Kápeš to? No zase sneakerska, že jo. Kto tě rozosmial? No ty. Já s tím, prosím tě. Pojď Tome, dáš to. Já ho nedám, vole! To je tryharder prostě, čo? Vole, kámo.
Snickers je tryharder, čum na to. Kámo, cože? To tryharder prostě. Keď ho nezabije Javix už nikto. No čum prostě, tryharder. No dívaj se. Kámo, já chci taky fightit. Kapeš? Že nejdem já. Laskop. No. No čum jak dostal. Ale na ním vajní. Jdem já. Jak se píše? Jak se píše do party? Lomil počet a pak něco napíš. Ty vole, však to čo má za movement? A my si to nejde zapnout, víš, party chat. Ty vole. No čum na to prostě to nezabiješ. To je no, tryhard track queen. Pojď ještě, mi to baví, tady to. Ale však tam nabehne sneaker za konec. Ne, pojď. Já ne, jdem, ještě, ne, zabrali. Pojďte, ne, pojďte, ne, dej i další. No, no. Kamole, keď on jeho port neprostí. Kamo, ale já prosím s ním zase týmu, kamo, že se půjde Snickerská zase, fajtě, tak to je prostě v prdeli. Loput? No, on mi nedal ani hit ten loput. Hej. Ani Javik jsi mi dal ani hit. Ale můžeš jít k sobě, víš? Kamo, já chci taky jít fajtě do háje. Pozri dalšího se mi bol. Můžeš jít k sobě, můžeš jít k sobě. Ani Vasko. Pojď, jo! A to musí zabít, to jsem zabil i já. No si kámo, on prežije na milimetry. LOLO. To čo mi dal? Ale prostě on shiftuje kámo, to čo si, prostě čo to je. Já nejitrujem keď tak už, ale dobré. Jestli prohrát XDD. Pekné, hezký. A však Snickers není. Kámo, 15 lidí, zdravím všechny. A Snickers byl s námi, a tak. Hej, ale já chci si taky zafajtit na sumu, to není fér. A on je to ještě. No. Lopu to skočil rovno. No to jo. Najdu som ho, aha. Ja po tejto hre už končím, ešte sa musím ísť naobedovať. Cože? Kámo, neříkej, že půjdu poslední. Ja chci jít fightit. Ja chcem ísť proti Tomovi. Poď. Zab ho steriku. Pojď, pěkně, hezky. Yes, pojď, kámo. Hezky. Snickers je s námi, máme tu, hráte. Můžete jít zvět. Ale sterik, pojď, dáš ho. Pojď. Pojď. Pojď, pojď. Pojď. Pěkně. Jaký tryhard za pol sterik, ty kurvost. No pojď, ukáž tam Matej. No kukaj, jak ho dostáváš. Hej, Kuro. Co? Ne, tady ten se hrozně laguje, kámo, to nejde hrát. Já pojedem potom. Ne, kámo. Hej, ale chápeš, já ho vidím, jak se teleportuje, to není fér. Hej, a nejsou to výhluvy. Joši, já potom teda založím party. Mně se těž teleportuje. Hoši, já potom teda založím party, jo. No, trapdoor by si mohl koupit Wi-Finu, actually. No, víť jo. Kámo, ale dívej, jak se teleportuje, prostě, chápeš? To prostě nejde fightit. Dobré, tak já už jdem, zdar. Čus. Hej, Hoši, potom party, join them case. Jo, a máš zase ten e-rape. Kámo, Snickers to vyhraje. Hezky.
něco ostatní? Nevím. Něco ostatní? No. Ej, tak tam kejsem můžem to joinovat už? To není v hovoru. Aha. Ale jo, můžem to joinovat už. Už nejde to PPG. Co jsi se říkal? No je Snickers proti mě, kámo. Snickers je proti mě. Tak to pojď. No teď fakt i tom. Proti Jevixo. A ukáž ti. Ty vole. Oh shit, jak starý kámo. Kvůle, to jsi zeskrděl? To je PvP game, co to je PvP game? To je saračka sebe, to je starší. To je pro varazáky, že jo, taká píčeně. Aha. Je Vasko. A tak já fakt jim nevyslím. Oh shit. No. Or maybe drive myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Wait, oh shit. Before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age. What the fuck, kámo, vidíš to prostě? Já oko ne, nevím, co si říkal, ale reálně PvG je only Origo a nikdo to prostě zabilo. Strašný server. Já nechci vyhrát. To je jediný server, na kterém jsou děš okay v game. Kámo, to nejde. PvP game je all good, no tak to teda nevím moc, no. Není, no. Kámo, to je taková... No reálně, oko ne, nevím, co myslíš za PvG jako server. Nevím, co myslíš za PvP game, ale reálně PvP game je only Origo server. Není, je to pro Barzáky. Yeah. Není. Ivana chce hrát jako Barzák. Já jako já mám Origo, jenže já nemůžu na mainland. No. Nevím, co, ty myslíš Cold, vole, na PvP game. From people dropping a bomb to people putting up walls, I feel like life is on hold. Perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but I'm. Come on, then to drop the red or gray. What the fuck you mean? Come on, yes I need a bit. No. Steriku. Co? Hey, mám ho kicknout do trapdora. Já nevím, co celkem laguje. No však jo, vole. Kvůli pingu. Že mu laguje net, kámo. To nejde s ním fightit vůbec. Já jsem s tou snikařkou, ne, já jsem proti ní, vole. Alkone, pojď, že... Kámo, co... Co to je, dupa? Že má rík. Steriku, pojď. Hezky! Hezky! Ty vole. Počkej, kde je ten startovací tady? Tady? Jo. Na druhé straně jsou zelený, na té tvý jsou červený. Takže pokud tě Vaško dropne, to... Ty vole, cože? Steriku jedeš nějak, jedeš. Ne! To náš, vole. Kámo! Ale hej! Ne, to nejde ne. Prostě. Kámo, čum na to Snickers. Kámo, já to vždycky na něho prohraju prostě. A ten Snickers ho dropne možná, čum. Já nechápu, ale proč u toho skáčou, vole. No protože když skočíš, tak dáš kritikal a dáváš tím větší knockback, to nevíš?
Třeba vůbec. Jako víc CPS, mm-hmm, a je prd. Jako to PvP game je dobrý. Tak jako nevím. No, každý má svůj názor. Nemůžu ho nikomu brát a vy mi ho taky můžete brát. No, Ada Mac je prostě taky dead, že jo. No kámo, počkej, tak se schorne, mám vyhodit to do Trapdora. No, kámo, on má hrozný prostě ping, nebo já nevím, co prostě mikrolaguje. Jako pingu se fakt nedá hrát. Já ho chci zkusit dropnout, jestli ho dropnu, on je se mnou v týmu, kámo. Reálně s tím jeho pingem budeš hrát, když ho... A konečně hraju proti Snickersce. Těšíš, co? Já... Pojď, Alkone, dropni Snickersku. To má? To má? No. To bylo těch Snickerskách, dneska jsem byl v obchodě a měl Snickersku ve slibě, tak jsem si ho koupil. Čo, dárky sáku. Taky zašlap. Chodíš do země a... Já to je! To je Danny Doo. To je Danny, to je kamarád. To je kamarád Danny Doo. Nejdřív takový ticho a potom takový řev. To má, ore. No. Proč pak ten, ok, fuha, co? Nevím. To není. Na PvP gym chcou. A hej Tome, on si plete PvP gym s Colton, chápeš? Kamo, já bych zaidám každý. Hezky, oni vyřadil Snickersku. Čekal? Ne, bez fakty, ale. Ne, asi kamo. Máme hru proti Rezriku. Javix, nebo potřičko oficiálně, tak to je. Ne. Ne, počkej, it's Javix. Javix, no. Já jsem to nikdy viděl. Tak to je špatný. On dělá dobrý highlight. Má dobrý videa, no právě. Kámo, ale... Odběr a už ho nemůžu najít. To není prostě možný! Ten server je broken. Fucking broken. Ne! Kámo, já to Trapdora vyhodím. Trapdore, napiš něco naposled. Protože už tu nebudeš. Bye bye, Trapdore. Bye bye. Měli jsme tě rádi. Ne, já nebudu svině, já nebudu vyhazovat, vole. Mě baví sumo, tam má ještě jiný šanci. Moje megrka mě usítil s vámi hrát sumo. Jak to? Já nemůžu napojit na EU environment prostě. Zkus to, třeba to půjde. A zase máš špatnou IP adresu, má bez tak kamo. eu.miniman.club. Zkus Miniman. Už je za mě Miniman. Nebo jsem vím o tom, že tam jde i E, I, A. Tak to skapu trošku dobře. Jo, dám prosím vás ve finálka potom, abyste se nezbláznili. Ve finál hráči. A má třeba, jestli bych mi hrál všechno, že jo, a Snickers, aspoň. Hej, ten Trapdoor, kámo, on vyhrál na to, že má ping, kolik má ping vůbec? Myslím, taky velký ping. 3000. To nechci. Nechceš vysoký ping, tomu věř, typu. To mám nahoru, vysoký ping, je pojď, dropni ho! Steriku, hezky. Musíš... Kámo, já to nechápu. On tě hodí do vzduchu a najednou jsi prostě v píči. A máte na můj tomky. Hej, Trapdore, ty ovno! Kámo, ale chápeš? On tě hodí do vzduchu a potom na něho nedošáhne, že kdyby. Snickers, aby to... No, já na něj fakt nemám nervy, na to Trapdoro. Co zahnu 1.7 Forge. A letíš, brácho, sorry. My voláme na Discordu. To jsem přesně říkal, vole, Rapture, když je dávám baní dost. Letíš. Máš taky ban? Jo, mám. Tak dlouho. No, ještě na pár hodin. Jo, mám na 24 hodin. Já taky ne. Ej, on se jsi připojil, kámo. Ten Trapdoor. A ne, on teď půjde po mně. On teď půjde po mně. Kouční party na tom. Však jo, ale... Kámo, on se tady rotuje jak Enderman, chápeš? Máš 14, no.
O, alko ne, tak jít, ty vole. Ještě pojď do mě. Kámo, tak já nevím, do koho mám jít. Help, hoši. Help, mějte mi s tím trapdoorem. Kámo, on prostě je v zemi a hituje, chápeš, bramborák. Kou, kikni. Kiknu, neboj. On je bagle, pojď. Ty pičo. Ne. Hity úplně s prdele mi dává, super. Nejde rodovat. Vypadí. Ne, on udělal obsek a on mě bagne. Nemůžu. Tamo, sorry, ale on má prostě... Jako já bych rád hrál proti němu, ale kdyby měl dobrý net, čo? To je skapu, že? Že prostě mají. Jo, Darky sáku dám ti potom. Já mu potom dám party. Jestli budeš mít teda dobrý nát, já nevím. Pojď pak na jiný server teda, prosím. Depluj, vykupem tě. To je daný dů. Deriku? No. Čím mám gapovat? To je pak na jiný server. Vykupem PvPG. A proč bys? Jsou kejvky. Kámo, přesunu se na PvPG, tam jsou kejvky. To bude dobrý. Jako fakt ten PPG jim, ale konec si pak pleteš s tím kódem, protože kód PPG tě úplná treška. Já vím to PPG. Jo, co to je? Jak si prd nemá helmu, pojďte. Jdeme i nějaký speedu a se všimno tam mají, aby jsem byl. Hezky. Hej, ten do trap do replay farman. Farman? No, farman. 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 Tak je, co říká to Nikola? Ty vole, nespamuj v trasy. Opa. Můžeme spravit party na PvPG, me? Já udělám. Jsem tady, když jsi mě napojil kam. No, jdem tady fajtit. Jako kde? Víš co, já budu kam hodné a... Kde tam teda? Já jdu bordel u HC, kámo. Můžu už nasílat to, ale 10 kámo. O 11 no. Tak ho, kikni ho kámo. Já nebudem ho kikovat. S ním je sranda. A když ti on nechal 6, že jo? Pixi pro to leave. Dělal bych si pojď. Co to kurva je? Kámo! Ooo, hezky! Hezky, Javix. Pěkně. Mně přijde, že má už pohodě net, ale. Jo, už jo, asi. Tom Case neumí Tom číst. Farman je Farman. Já nevím, jak se jmenuje. Halo. Farman to je. Farman, jo. Je to Ferdinand Mravenec. Já se půjdu já, kámo. Napadá. Jo, jdu já, že jo. Jak Tom Case neumí číst? Kdo to zase napsal, kámo? Ne, to je jenom, Farman. Já umím číst, vole. Když umí číst, proto je na prvním, proto je v prvním ročníku na včetí. Tak Farman, no, já ho neznám, hoši, takže... Že jako sorry na Permana, prostě nikdo tě neznám. On tak cápek umí jinak dobře vytrpovat jakoby. Hysteriku, pojď. Ty vole. Ne. A teď koukej, Snickers ho zabije.
Aha, Snickers bude jako poslední. Jo. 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 Oh, co? Hezky. Hezky to otáče jako. Lol. Pěkně. Co dáme teď, hoši? Dáme nějakou vtipnou minihru. Dáme. Bad Warsy. A poty... Ale ty nemůžu vybrat minihry. Já neumím bridgeovat hlavně, víš. No, ty nemůžu vybrat minihry. Bridgeovat neumím. Kam kdo tady je, ten mood walk. Myslíš, že když udělám God Bridge na Mindman, myslíš, že dostanu bar? Neměl bys. Kdo to byl? Snickers. Hezky Javix tady bridgeuje. To mám zničit, to už to potkal. Tam mě volaj na tu skupinu Javix, Pixie Bird a tyhle. Ne, chod tam. Chápeš to? Tak to nezvedej, omega. Tak to je vážně extrém. Ne. Kolikou budeš streamovat? To je 3:45. On 6 musí jít. Ty musíš jít tak? Co? Tak musíš jít ve těch... Nechciš teda do 4? Ček, byly 4. Do 4:45 na 6, prostě do 4:45. Že? Nesem na 7 ty. Hej, pište, co chcete za minihru. Dáme FFA, dáme. Tyba, to bude prdel. Kávo, jo no. Ne! Vy svině vole, nechoďte ke mně, vy jste jedovatý. Tak to je parchant. Ne! Ej dámku! Ty svinucho. Do trapdoor. Hej kam, koukej, kolik toho má trapdoor. Vy jste hodný, co jste mu dali, koukej. Má největší pole. Campy. Is camper. Ne, asi. Víš, je to ještě hoši, nebo ne? Ne. Ale já vex, kámo, chudák. Nejlepší taktika je zakempit se do rohu. No moc ne, jak to tak vidím. No. Nebo co můžem dát ještě za vtipnou minihru? Ne, dej znova splýv. Jo. Já to fakt prděl, kámo. Okej, tak jo. Asi SGčka už nepůjdem, co? Mě to nebaví už. Jako můžem dát ještě jednu hru u HC Runu. Já tam baním dost, ale tak to můžem. Vyšel na to. Nějaký tak můžem zkusit ten PvP Gym, hoši, jestli to. Tak dej si jedno splýv, ne? Dám jeden splýv a zkusíme PvP Gym, takže všichni potom PvP. Ne, nech mě, i dámku, nebuď. Oh, oh. Come on, ne. Vole. Ale trapdoor, ten mě nemá rád. Trapdoore! Kamo, já si myslím, že to nebude čekat. Super. Aby steriku na tebe nešli, že jo, že to... Jsi streamer. Tehaj! Open party na tom, jo? Drondy legend čau, jsem tady, to je na mě. Co je na tebe nebo za to fa? No. Mám open party. Jo, tak já jdu teda ten. Napište mi IPinu. PvP Game.net. Zvrdy mi.
Party úplně, jo. Party... Ale tady je omezená party, ne? Jenom na kolik je tady. Počkej, pvpmen.gim? Ne, pvpgim.net dohromady. A nechcem pře... Ej, oni neznají tvůj nick, chápeš? Já dám party. Počkej, pvpgim? A co ho kliknout, kámo? pvpgim.net. Tady. No? Mám dát party já? Jo, založím. Kámo, co ho kliknout, aby se dostal na to? Na prakci. No, dej arena, kliknout mečno, dej arena. A já si dám pek na kejvky. Na obi trepy. Tak jsem obi trepátky. Omero party join, tom case. Party is full. Kde lidi v party? Já nevím. 4! No, tak na SGčka, kámo. Jo, proč tady není prostě party? Já vím, že full. Teoreticky můžeme být my 4 proti někomu 4 ze streamu a poslat si duo, že? Však jo, tak jo, hoši. Založte někdo ještě party. Tak založím. Tak ale to byli my 4 z kolu. Ne, 16 je v party. No 6, teď to počítám, size 6. Ty tak, ale to ne. Tak to založ. Tak já mám založenou jednu a vy si založte mezi sebou druhou. A tak když vám pošlete druhá, tak to bude 6-2-2, že? Ne, Dani, jdu želívuj. Počkej. Želívuju, kámo. Dříve kol. Oni to ještě nelívli. Jo, tak to nám ještě dáš. Jo, tak jdem proti ním asi. Oni budou chtít proti nám. Steriku, joini. Alko ne, joini. Já jsem tam. Steriku, joini. A jak to mám joinout? Normálně... Jo, Dani má druhou party, tak já mu... duel, den. Duel. Dani, du... Počkej. Co? Já mu nemůžu poslat duel. Tak musím 2v2. Počkej, to je Snickers, ne? A on tu není. Kámo, to je blbo. Kámo, to s tím mečem, jak to máš 2v2. Zkusím to poslat, vole. Jo, tady, dobrý. Jo, to je ten problém, víš. Jo, Dani mi to poslal, dobrý. Hoši. Co je? Kolik nás je? Hrajte. Ajeje. 4-4. Vylez křový vetres. Vytres vylez křový. Můj tě hodí do obi trepu. Jebe ti. Já dostanu ze všech strán, kámo. Haló. Ještě hel. Kámo, s nima nebudu hrát. Já jdu radši u HCRM, ty vole, na Ale dám na kivky mezi, jenom mezi 4 sebou. Já si hrám alfa. Další, nedám kivky jenom mezi 4 mezi sebou. Má. Triku, nech se dropnout. Nech se dropnout. Aby trapli. Aby trapli, jo. Jak jsem než armor, než se normálně dropnul, stariku. To bude i 4, 2v2 prostě mezi náma. 2v2 mezi náma, jo. Nedělej. Kousni party.
To nepotřebuješ klouznou party. On se tak může napojit dokoliv, víš? To stačí. Čekejte, já se seřadím in vent. Nevíš, co to je? Nebude obitrafovat, nebo co je? Jsou, to jsou kivky, no, tady se spíš hraje na obitrafy. Hej, pojďte, pojďte se mnou. Ne, počkejte! Dobrý, počkejte, prosím. Dobře, pojď. Já, to je F5. Na tom kejse. F5? To je F5? A to F5? Já se stavím, hoši, papa. Ako ne, já nechci tebe, já chci Tom Case. Mě nechci. Ty jsi parchant. Ty obi trepl, nebo co jsi tady byl? Neobi trepl, protože tady to tak nefunguje, víš? Tady to je zabukovaný docela. Obi trepl. No já to nehraju, jsi mě obi trepl na ten. To mě nerečí, to... Ty vole. A ty piču, mi na to neobi trepuje tady. Ale počkej, já šokuji. Svaká, včera jsme tady hráli a by trpovali. To je špatně. No ne, no úplně na hovno, že Alko ne? Prej, steric ježiš. Kámo, že prej steric ježiš, když jste 4x4, to je tak na... Strašný. No počkej, jde to? Jsme špatný. Bude tady obě trpů. Nevím, že to asi jediný server, kde jsou kej. No, poprej zprávte dvě party, tak pojďte asi to ne. Mindman zpátky, tam můžem fightit normálně. Aha. Že Alko ne, tady nejde obi trapovat. Tady obi trapovat. Uka. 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 Lávu a vodu vedle sebe, vole. Lávu a vodu vedle sebe, dělej si do obi. Ale já jsem zkoušen, nejde. Nebo prostě já zkoušen hodně chtěl, ty krasme. Nech tu lávu. Steriku jde vedle sebe, lávu a vodu, prosím. Ty palá hoši. Já chci zkusit, jestli funguje obi trap. To funguje. Včera to fungovalo úplně normálně, jo? Ne, normálně to nefungovalo, bugovalo to jako kokot. No ale šlo obitrapovat. No šlo, ale buguje to jako kokot. Na rychlý obitrapy tenhle server není. Když chceš fakt rychle obitrapnout. To je totiž ten vyšší ping, že jo? Tady máš ping 200. Hm, jasně. Jako fuck. Vidíš, a oni joinu tu party. Hej, tak... Víš co, vole, tak nám to pošlou. Ten daný důl. No. No tak to pošle tomu Beku a Trashovi zelo, že se hra. No jako, já nevím, kde je u nich lídr, víš. Asi Beku a Trashy chod něco příše, kámo. Okej, tak jo, jestli. Máte to tam, hoši. Kejvky. No tak, kámo, říkám ti, že tohle dojebem. Úplně nejvíc. Zakopat všichni, zakopejte zle. Kam? A tohle! Ty debile! Jo, prý, zaděl jsem nás. No to je jedno, oni si nás nechá. Najdou, vole. Hej, Berry, ty jsi... Berry, ty jsi postiženec. Pojď, to jsou svůj nick. Jo. Oh, kámo, to je sračka a proč tady nefunguje obi trapy, vole. Fungujou. Fungujou. To je v pohodě, tady obi trapy, kámo. Kdybych neměl ping 200 tady, tak
fungoval možná. Kámo, reálně jsem to trablera mám obytře, protože by neměl vlaky 5000. Ale nestaví se za mnou, já nemám lávu. Prostě Imagine chodí, vole, jedna v jedna proti tryhardu. Tak jo, vole. Neobytrep na mě, vole. Smula, hoši. Broken, broken. Broken, ha! Neobytrpli. Se nepočítá. Tak jo. Máme Darkisaka. Máme v týmu Darkisaka, jo. To si děláš ale už fakt. To si doufám neposlal nikomu, my hrám jenom my. Co to je? Jak jenom my? No halo, a co dělají tady se těmi? Já se ani nese... No tak ne asi. A proč jim to vůbec posíláte nebo přijímáte, kámo? Hej, já jdu hrát u Acera na to seru. Serou, co chcou. Papa. Ne, pojďte kámo, pojďte, budem hrát jenom my, vole. Já jdu hrát u Acera, ne. Počkej, zase dám altku. Jsem altku. To prostě kreten. Ale můžu dostat permu, když jsem altku. Jo, a vlastně když to říkáš na streamu ještě, ty vole. No, Dani, jdu, ne, není to nejlepší na obytrap server. To je tak špatný server, ty vole. To je špatný tým proti nám. Hele, už jsou na UHC ranu, striku. Jak na? Jdeš tým? Klidně. Jsou tam dvojkovi, nebo ne? Jo, dvojkovi. Tak pojď Dark Blue. Já dám asi jedny UHC rany a půjdu. Okay. Nebaví. A mu Ferma napsal to GG's. Co to je? Kdo to je? Hysteriku, hysteriku. Co je? Ferma napsal GG's. Okej. Okay. Už je to byla dobrá hra. A pro mě no. To stalo. Why you cry? Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument? Si pej tom case je to nejlepší nábytře. Není. Kamo, není. Dany, Dany není. Zvuka hodně na tiktu, co? Jako na? Názděčka? Sbíčka. Či názděčka? A je tu lednice, hoši. Je tu lednice. Ale jako ne. A to jsem. Ty napiš tady do chatu, co mají za mě. Jaký máš snake, Alkone? Napiš do chatu. A ne, do Minecraftu hlavně. Ani nevím. A on vypni to do píči. Seriku, pak to vypni, prosím. Kámo. Ano, ano, a já s tím do prdele.
Spadám na farči toho sprintu, si děláš prděl. Kama, budu rád bez toho sprintu. Jako neřekneš mi ten nick? Ako ne, a super mimo, ne? Ako ne, svět tě volá. Že? Ty máš ten nick? Není. Táče! Cože? Jsi vtipnej. Co tam děláš, kurva? Hele, lednice chce jít tým. A jaký má nechcel alkohol? Nevím. Starý kůž, buď ticho. Tak není to ten It's a Amon? Je to Drownhill. Mrani, když ho napiš to do chatu, kam? Ne, ne. Ne, nejmenuje se, nejde to ten Too Simple. No tak to rávně, že jde na streamu a ať jdou mnoha, co to obchází na nutě, vypětejí. Já nevím, kdo to je, já se jen typuju. To napíše do chatu. Nenapíše. Když to kretem. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars. Pokone, pošli mi cheese records. Ne! Jo, I know. Hej, tak to je fakt nenápadný, Betty, tyjo. To každý bude potom vědět. Protože ví, každý je tvůj nejk, že jo? No, máš toho, ne? Mám kouse, já jsem na Kdo má kouse teda? Já jsem na kondu. Počkej, kde je teda kous? To je jako tvůj kámoš nebo? No to je u tím kamaráda. Ty jsi mu prodal? Ne, a já jsem někdo počím. Aha. Ty si půjčuješ jeho účet, jo? Pomalu, Snake si. Pomalu. Tady mám či Nikity. Ej, Sterik, Steriku. No. Pomalu, Snake si. Počkej, to mě už ohraná hláška. Jako nekončí tvůj nik na TV. To je piča. Jak tam prostě ten důchod se žrala tu bagetu a pomalu, Snake si. Tvoje pohyby jsou taky rychlý. Ale Kone, prosím, nejdeš na to. Kámo, můžu se napít, prosím. Ne, pomalu. A kámo, vy se fakt úplně ty vole, já nevím co. Kone, chceš můj ban? Debile! Já jsem to prskl na monitor. A do klávesnice. Kretén. Hej, jsi to ty? Alko, ne? Jo. Jsi to ty? Alko, ne? Jsi mi 12, je? Dali. Já jsem nějaký... Reálně. Ale už ho fakt nevím vtipný, že si prosím přestat. Už tě není fakt vtipný. No je tam kej se posklid. Fakt. Tam budeš jel. Cože? Tam budeš jel. Ale Steriku, ty jsi s tím začal. Já vím. Ty jsi tady použil nějakýho týpka, jaký ječí, nebo co tam dělal. Proč odešel? Už klid, jo, bady, pohra. Co je? Pohoda. Aha.
Kámo, kdo tě prozvonil, Xiro? Ty. Já ne. Jo, ty jsou prozvonil na asi na 7-2 sekundy. Hobno, já jsem prozvonil Berryho. Ne, ty jsi prozvonil jeho a pak jsi prozvonil mě, ty kratán. Aha, tak sorry. Aha. No zdar. Čus. Čau. Čus. Tam reálně tady byly dvě slepice na jednom stromu. A víte, co má, Zanek? Ej, já vím, co máš Zanek, já jsem ti poslal party. Počkej, kam napsat? Napiš Rapture GBS Hilfe. Ty to slyšel na streamu. To je máma. Zvolila se si blbě, já ještě k tomu do týmu. Napiš tečku. A teď napíšou všichni tečku, hoši pište tečky. Já mám mute. Kámo, já jsem to věděl, kámo, já jsem mu reálně poslal ještě party. Tomu Karlovcovi. Ale to nejsem já. Kámo, já jsem se ním zachránit a on prostě řekl, to nejsem já. To je zlatý. Tečky, kámo, to je dobrý. No taky nám se tečky. Nejsem legendární věc, kámo. A on je tady snad. Alko ne? Počkej, Alko ne? Což on byl na té spicku. Chceš mi mal na tajsku, já už tam mám své lidi. Kdyby mi byl na SGčka, jak jsem to. Jak máš mě k Minecraftu? Potržit to Alkom, potržit to na. Jo. Okay. Tamo, dneska to bylo docela výjimečný, jsem měl jen jedno kafe, jsem tak nevidět. No to se ráně divím, no. A rodiče o tom ví? O čem? Kdy piješ tady kafe? A to můžeš od 15. Víno. Kafe. Ne. Delavu kafe. Bere, kolik si měl maximálně kafí? Za den nebo za měsíc? Za den. Není číslo. Já moc kafe nepiju. Já jsem měl tak 15 kafí za den, mám pocit. To si dělal. Ale jako malý, že jo. Ale jestli kratě na vypiju velký kafe. No já piju velký z hrnku. Já počkej, jako myslíš malý kafe? No jo, prostě v těch malých. Kdyby prostě malý kapučino. Prostě v těch malých takových těch hrničkách nebo. To je to fun. Normál, kámo, však ve... No. Jo, Lek má taky permu, a, nebo taky má bumper, protože on je taky na TS-ku. Lol. Hej, počkej, a to, jakože, já nechápu, jak myslíš ten hrnek normálně, vezmeš normální hrnek a uděláš si kafe, ne? Víš, víš, jak jsou takový ty malý hrnky na kapučína, nebo nějak tak? No. No, tak do toho jsem si dělal kapuče. To je o hodně menší, no. Já taky. Ale já to, ty já to mám. Ty si že si vypiješ 20 kafí more nebo kolik za den z kamovaru. Ale ne 20. Maximálně jsem jich měl kámo 5. To je celý. Myslím, že jako já za den? Nebudu říkat. Dělej. Řek. Kámo, já mám kámoše a on to ne, na Silvestra se koupil myslím, že 20 monstrů nebo kolik si jich koupil a víš co s těma, a víš co s tím udělal? Kámo, on to všechno do sebe nalil a kámo večer dostal záchvat, vole. Potom nemohl běhat. Víš, a byl v nemocnici týden. Potom nemohl běhat, víš jak. Je to má? Má. Právně,
ale když by to byly malý tegry, tak by se mu možná nic nestalo. Ale víš co, ty když piješ hodně energie, musíš třeba, já nevím, běhat nebo nějak sportovat, abys to prostě sebe... Však jo. Teď jo. Tak se ti stane to, co je mu, jo. Já to mám vždycky před sportem třeba. Nebo, no, já, nebo si, prostě. já si dám třeba to... Jaká to prostě do druhý flašky, které se vytvořilo na kloci. Ale reálně, kámo, nechápu, je to, že monster tam sladký, vole, fuj. Je to sladký jak hovado, kámo, monstra nikdy. A je lízátko, ty vole. Kamo, já už ty energiaky ale nepiju. Já jsem taky přestal prostě. No, ty piješ jenom kafe, vole. No. Kafe ti neuškodí, trošku. To je fefega. Trošku kafička, ne? Je? Nemusíš si doslova dát za Nick. Kámo, já si dám Nick, mám rád kafe na autku. To bude fakt kámo, reálně je to jediný, kdo pije v kafe. Kdy je schopný si dát Minecraftu Nick, mám rád kafe, jsi ty. Ano. Kámo, tohle... Reálně znám asi 6 streamerů, kterým je přes 20 a nikdo z nich nepije kafe tolik jako ty. Lukas pije kafe, vole. Ano, ale myslíš, že pije 6 kafí za den, more? Mhm, úplně pohoda. Tak ty jsi koľko? Tak ty jsi dobrý. Já mám dej... Počkej. Já tady bude podkopán nějaký šulda. Šulda? Užel. Šulda. Jeho jméno. No. Jdu jo, tak zdar. Čau. V steriku. No. Máš na vizdy a trošku. Nemám žádný. Set face. Set face. Já po téhle hře už taky půjdu. Já furt nechci být u kompu. To asi věřím, každý. Věřím, že ty taky ne. A večer stream nebude, viď? Nevím. Kdyby nebyl, tak to nevadí, že jo? Aby Děl. Prostě... A najednou tu je ticho prostě. Je, no. Daddy odešel. Všichni odešli. A tak víš co, na večer není už takové hejc a všechno, vole. Tak jo. Jsem koukal, Alkon taky je to, skáče na kole, jo. Fakt? Mhm. Lol. On to má na Instagramu, že tam skáče. Reálně, víš co, abych umíl v pohodě, měl ban, unban pro toho, ale prostě mě mluvil zván Rapture, chápeš? Já jsem to na Rapturka, ty vole. Mám je 6 lebrů a já musím dostat toho, který mi dal ban, chápeš? To jako jemu. A mi řekl, že já jsem se vůči němu choval vulgárně a že ten trestem naprosto souhlasí, ano, hledal ho zkrátit a nic udělat. Když jste nerozuměli, jako to se hrmá, protože to není úplně chodnická. A co, vlastně jste se teda mezi tím bavili, co jsem byl já na testu? Cože? Vlastně jste teda mezi tím bavili, když jsem byl tady. Hej, steriku, takže Diana víc nemáš, jo? No, můžu ti dát jeden. Tak to je fakt dobrý. Diančan, tíž před portem? Ne.
A nějak kdybych nešel na CSko, tak bych mohl jen. Jsi takhle zdržel 2 minuty a úplně to vnímal. Teď jsi byl na CSku, vole. A okonový prům, pane. A někdy bych nechytnul Rapturka, tak mám v pohodě umbat. Ale bohužel, že to byl Rapturek a zrovna Rapturek udal pan. Rapturek přijel nás Trakturek. Hele, dej mi Irony, Steriku, prosím. Dropně někde, jo, dík. Hezky, pěkně. Mám legendu v týmu, bro, mám legendu v týmu. Co máš v týmu? On mi hodil na Fulia, legenda. Hezky. To se jen tak nevidí, kamaráde. A všichni mi to Vareza, chápeš? Ty jo, nepodceňuj Varezáky. Něco zabije. Já taky ne. Jsou to prostě hráči bez co to nemají na Origo. Který prostě jenom nemají možnost změnit si skvělnou koupit kejpy nebo chodit na nějaký server. Protože nemají peníze. A to se stává. Ale já třeba taky neměl Origo, ale víš, jako z peněz vlastně to úplně neváhal, vole, když jsem koupil vyjadíčka nebo. Hej, snížíš? Kámo, to je fakt borec, on mi hodili varty. Tak mi potom řekni, až snížíš. Kámo, to je největší borec, co mám tím. Šarpe 4, bez probechu. Můžem. Bordel se blíží. Ale máš pro 4? Ale pro 4 to bude vstačit si. Sníž. Haló, ne, kámo, já zašit věci. Víš co, jdem na pastičkáře, jestli budou nějaký na midu. Já jsem na midu. Co je, jaký máte názor na mafy, defenzi? Hej, Lamborghini player, já za chvíli vyjedu, jo, tak já ti ještě zavolám, až budu vyjíždět úplně. Nebo ty se, nebo kde seš teďka? Díkám, já nám protection na boty, já nečeš projít. Já to ano, taky. Hej, Steriku, jdem mid? Jo, můžem. To je protection 2, aspoň. Tady někdo skapal. Má tam věci nainchatovaný. Počkej. Ne, nemá. Skoro. Hej, pojď mi třeba. Tam budou hráči nějací. No, já mám největší legendu v kůru. Tam budou kvůli Ferdi. Jsi za mnou nebo? Počkej, já jsem kompas. Jo, ty běžíš tady. Přede mnou. Tam se možná někdo enchantí nahoře. Aha. Jo, jsou tam. No, ale ty nevypnem. Bych se na to vysral. Já mám bet věci, že jo. Kolo, Foriel, ty vole. Foriel, jdem na ně, jo. Jestli chceš, tak zůstaň dole. Nechci, dobrý. Jsou slečení. Jeden je slečenej. Dobrý, mám ho. Potřebuji. Ty věci spadly samozřejmě dolů, jasně. To je máš, protože on 3 chest plate. Dej. Tam jsem tě někde hodil. Jo. Já mám fakt legendu Varezáckou v týmu. Já si prděl. Na. Co? Tady máš dobrý věci jak svině. Ty to máš vidět moje věci? Pro 4. Bordel.
Mám nejhorší věci, co jsem kdy měl. Já mám Sharp 4, hey. Pro 2, pro 4, pro, já mám kůl pro 3. Jdem mít sterku. Já jdem. Třeba. Pokračujem v naší jízdě. Ale máš lepší helmu? Nemám. Tak jdem třeba tady tím kopcem nahoru. A tak umí rodovat u mě v týmu, chápeš? Jo, týpek! Shifty! Jak je bílej. I vík. I vík. A co je kou, to není rasistický. To dropuje mě za snad nebo komu? Super. Be- Esky. Sherman strojka. Protože jsem 3. Protože 3. Bude třeba lepší helmu. Pojď mid. Na midu někdo musí být, mi neříkej. Já jsem na midu, takže jsem to. Takže můj tým tu do vás půjde a já na sobě. Nice! Jo, Zdenčo. Mám tady kolik lidí. Zdenčo. Teďka já si jem rot. Já potřebuji rot. Hezky. Dělej, pojď ho zabít. On nemá teammatea. Jo, aniž ho. Ne. Nikdo za náma, dobrý. Zase blok pitomně. On nabíhá svým teammateovi. To je solo sápcek. Mám mu se fajtit. To ozu... Ne, to jsme mi, nech tam se. Ne, nech mě. Kdo to je ten? Kdo to je ten tu simple? Random, nech ho stryku, nech ho. Prosím. Zajeb ho. Hezky. Hezky steriku. Aha. Já potřebuji ty lepší věci, ale. Na. Nepočkej, tu sharpness tu čtyřku svému. Tak já potřebuji helmu. Já jsem ti hodně pro čtyřku, kdyby se. Ten Zdečo tam ukrad tu helmu. No, tak to poletí, no. Dělej, pojď zajebat toho Zdenča. Já na ně už nemám nervy. Já slyším! Až za roh, vole. Vy si slyšíš, že vám do záda, bore. Mě furt někdo jde záda, mi přijde boring, jako. No, vůbec. Jsi na to přišel. Ale Barry nám jde záda určitě. Máš, more. Říkal jsem, já jsem šel rychle pryč. Dělej, Zdenčo. Musíme zajebat. Díky můj teammate, jako díky, no. Já mám nejhorší věci a vy mi zajebete všichni borce. Máš za věci. Mám půl pro dva, more. Jako fakt. Měl můj teammate půl pro čtyřky, jenom mimochodem. Mhm. Steriku, ty jsi vzal? Nevzal, vzal to ten Zdenčo. Ne, ta chvílí pek a tak. Tu mám můj hitout, ale Bacha. Ale jsem uvazen. Mi bere jak svině ten PvP man. Já nám fireku. Mm. Ach jo. Víš, jako tak ti dám barty, mám plus takovou vartu navíc. Ne, pohoda. Kolze, rozdělíme se. Já si spojuju věci. To si kretem. To píči. Ty mě za mnou jumpni, ale. Chodičku mi dej. Můžeš jumpovat klidně, hele. Já nevím, ten jak? Kde je ta díra? Tady, všemo nade mnou. Jedu nahoru. Utíkej, určitě roduje ten Filipek. Bere. Pojď! Ty vole, on bere, kreten, ale. Jsem mrtvý. To asi jo. Helpni mu! Hezky! Na serku! Zabij ho! Kamo? Yes!
Ty tady, já jsem mrtvý. Já si nehelp na čteriku, já jsem týděl. Já šel pro zpětku. To napsal něco, že ho mě. Hej, Filipek násob bez penisu. Steriku, já jsem měl full pro 4 kromě kalhot, že si chceš. To prdele. Filipek ti napsal noob. Steriku. No jo, no, tak jsem noob. Ale tak já se s váma loučím a na